Klíčem ke všemu jsou ženy. Základním stavebním kamenem rodiny je vztah dvou lidí. Vždycky je to zařízeno tak, že danou rodinu vždycky zrovna v tuto chvíli nabíjí vztah dvou lidí, ze kterého čerpají potom všichni ostatní členové pod střechou. Vždycky jenom dva nabíjejí ostatní zbytek rodiny. Jo? To je zajímavé. Nejšílenější na tom je, a to se nedá logicky kontrolovat, to je prostě řízeno nějakým vyšším záměrem, nejde to si určit, že teďkom vy a teďkom vy. Ono je to prostě řízeno podle toho, co je třeba řešit. Takže tam přechází a jiskří energie, ať už je negativně zaměřená, anebo pozitivně zaměřená, vždycky mezi dvěma členy rodiny a ostatní se buď přidávají na tu, anebo na tu stranu, jo, té dvojice. Buď je to více vlastně, jo, k té levé straně, nebo více k té pravé straně. Za chviličku se to přetočí a zase jiná dvojice nabízí, jo, tu atomovou elektrárnu pro tu rodinu. Proto já tvrdím, je bláhové, anebo bylo by krásné, kdyby vlastně rodina byla cvičiště pro reálný život, kde si opravdu můžeme úzkostlivě vlastně chránit intimitu mezi sebou, kde bychom dokázali opravdu každý den téměř vlastně vyvolat polštářovou válku v ložnici a smích, kde bychom si fakt jako opravdu uměli střídat role, že by tatínek nemusel být jenom pořád ten tatínek, ale taky mohl by být někdy nemocný a být jako malé dítě, aby o něho ostatní členové rodiny pečovali, že jo. Aby maminka taky nemusela pořád jenom být maminkou, ale taky, aby na chvilku rozhodovala o něčem, nebo naopak taky mohla být tím dítětem, které potřebuje péči a pozornost a naslouchání, že jo. Dítě taky nemusí být pořád jenom dítětem a tím tupým dětskem, jo, bez masa v podstatě, která nemůže o ničem rozhodovat nebo se o někoho starat. Ale když je tam takový ten karuzelový způsob, jo, to znamená, že když se jeden pohne, tak se mají právo pohnout všichni a není nutné, aby každý, jo, zůstával jenom na té svoji židli, která je mu přidělena povinně, zůstaň tam. Chtěli byste takovou domácnost, která je pružná, dynamická, která vlastně funguje, která pulzuje, která se nebojí střídat role, kde nikdo nelpí na tom, že je prostě fotr, že já jsem matka, jo, a ty mi musíš do konce života být vděčný za to, blá, blá, blá. Ale bude to hravé, bude to, není to zaplý. Není to zaplý. Ale bude to hravé, bude to kouzelné, bude to magické. Já vám teď nakreslím ideál, jo? Zůstaneme pořád jenom u toho prvorozeného dítěte. Máme tady tatínka, máme tady maminku a máme tady dítě. Teď se dozvíte něco, co nezaznělo právě v tom videu. Pojďme si říct důležitou věc. Toto budou židličky a teď tady budeme mít tři herce, jo? Muže, ženu a dítě. A oni si řeknou, tak si to teď rozeberem, ty židle. Jo? Každý budeme obsazovat jenom jednu židli v tuto chvíli. Jak se to rozdělí, tak se to rozdělí. Nutné vědět. Tatínek se stará jenom o maminku, o nikoho jiného. Ten, kdo bude sedět na židli tatínek, to znamená zdroj, ochrana, záštita, se nesmí navážet do pravomocí maminky, to znamená každodenní péče 24/7. Nesmí. Prostě jeho pravomoc končí, když přinese medvěda domů. Nerozhoduje o tom, jak se bude ten medvěd čtvrtit. Ten, kdo je na židli maminka, nesmí přinášet svoje vlastní peníze, chápete? Nesmí jít lovit taky medvěda. Jinak jsou dva konkurenční tátové a chybí maminka. Souhlasíte? Takže, teď řeknu možná hodně, hodně revoluční věc. Prosím vás, tatínek je takový člověk, kterému nepatří ani koruna z toho, co vydělá. Všechno jsou peníze pro rodinu. Je to revoluční? Všechno, co si maminka vydělá, jsou její kapesné peníze. Je to jenom její věc. Existenční věci financuje tatínek, protože když vydělává peníze, tak může v očích ostatních členů rodiny růst na významu, na hrdinství. Jo? Tatínek nemusí být pořád doma, že jo? Když maminka řekne, tatínek jde do práce, abychom se mi měli dobře, tak jak kdybyste byli dítě, jak by se vám tady tohle poslouchalo a když ještě v tomhle se ucítíte tu úctu k tatínkovi, když maminka řekne, to je úžasný tatínek, on nás nikdy nenechá, jo, ve štychu. Prostě i kdyby měl mít dvě nebo tři práce a i kdybychom ho týden neviděli, tak já věřím, jo, prostě, že je to prostě hrdina. Obzvláště pro nás, pro kluky. Je tady tohleto dobré slýchat, takovéhle věty?
z úst maminky a vidět tu úctu, že to i v tom zabarvení hlasu je takhle úžasné. A já se zeptám, když vy náhodou budete ty ženy, které jdou vydělávat do práce, a kdybyste tohleto slyšeli od ostatních, třeba od dětí, budete mít dvě děti, jedno z nich bude starší, to znamená to dítě na pozici maminka, pečující o mladšího sourozence, kdyby to dítě řeklo, prosím tě, pojďme si hrát, protože maminka teďkom je v práci a ona vydělává existenční peníze a já jsem na ní tak pyšná. A ne, mami, prosím tě, jo, kde je mlíko? A tak dál. To by bylo krásné, že jo, slyšet od staršího dítěte vlastně, jak se krásně stará o mladšího, když vy jste v práci. Jako ten tatínek, co vydělává existenční peníze. Pravdou je, a teď pozor, to je ta revoluční věc. Když tyhle ty peníze potom přinesete domů, kolik z toho si máte právo nechat? Ano, když náhodou jste teď vy v práci a tady máte jenom starší dítě a mladší dítě. A tady jsme u toho. To znamená, nic z toho, co vy vyděláváte v práci, pakliže, dejme tomu, buďte samoživitelky, jo, třeba, anebo pečujete o dvě děti, tak když vy vyděláváte peníze, nemáte právo ani na jednu korunu si nechat. Protože jste otec. Jestliže tohle nepochopíte, tak nikdy neoceníte vašeho chlapa a on nebude vědět, jak se chovat. Kdo teda rozhoduje o všech penězích, které si vyděláte za ten měsíc? A jsme u další revoluční věci. Kdo rozhoduje o vašich penězích? Chodíte do práce, máte doma dvě děti. Kdo jediný může rozhodovat o vašich penězích? Vy máte povinnost všechny peníze z účtu vzít, donést do kuchyně na stůl a prásknout s tím na stůl. Kupka peněz. To, ano, to starší dítě. A teď se pojďme podívat. Důvěřujete tomu staršímu dítěti natolik, že se umí rozumně postarat o dobré rozdělení medvěda? A nebo si budete muset něco zpracovat v hlavě? Ve vztahu ke staršímu dítěti. Takže já tu roli otce přebírám automaticky tím, že otec v rodině není. Pozor. Pozor. V momentě, kdy se vám narodí druhé dítě, tak už nejste matka, ale jste už automaticky otec. Pochopíte, ne? Rozumíte tomu? A když mám tři dítě? Počkat, zůstaneme zatím jenom u dvou. A co, když to dítě už není doma? Ne, ještě jednou, jo? Výborná otázka. Takže pojďme zpátky, přátelé. Tatínek pečuje, ten, kdo sedí na židli tatínka, tak si musí uvědomovat jednu důležitou věc, že nic z toho, co vydělává, nejsou jeho peníze. Ale musí to být tolik, aby existenčně zajistil všechny, o které se stará. Souhlasíte? Výborně. A teď se zeptám. Budete mít chlapa, který vydělá určité peníze a práskne vám jako na stůl s tím a řekne, tady máte všechny ty peníze, co vydělávám. Víš, ale já bych si chtěl skočit na pivo. Nebo já nevím, koupit si novou bundu třeba. A já se zeptám, kdo jediný mu může koupit tu bundu? Kdo jediný? A jsme u toho. To znamená, když muž vám v podstatě hodí všechny svoje peníze, nenechá si ani korunu, tak jak to má být správně, celého medvěda vám ho hodí. V podstatě on se teďkom jako oddal vám, že jo? Dal všechny svoje peníze a nechal se vlastně na milost a nemilost. Nenechal si v kapse vůbec nic. Nezatajil žádné peníze. Ale řekne, lásko moje, já potřebuju si někdy odfrknout a potřebuju si na víkend někam skočit s chlapama na ryby třeba. A teď, kdo to bude financovat? Výborně, výborně. A zeptám se, měl by to ten muž říct dopředu, aby ta žena v rodinném rozpočtu s tím mohla počítat? Že třeba o víkendu chlap chce jednat na ryby? Zkuste pouvažovat. Mělo by to takhle být? Že by ten chlap to měl seriózně říkat dopředu? Nebo jinak, měla by žena mít nějaké extra money, nějaký tajný fond nebo odložený fond na tyhle ty, řekněme, fond pro svého muže? Dělá vám radost kupovat oblečení vašemu chlapovi? Já se zeptám u nás u chlapů, jak může chlap prohlásit, že ví, co mu sluší? Bavíme se o tady tomhle systému. Může chlap vědět, co mu sluší? Nemůže to vědět. Kdo jediný to ví, co mu sluší? Správně. A toto jsou, jo, to jsou takové základní věci, které když pochopíte, jak funguje rodinný trojúhelník, tak už potom nikdy není problém v tom rozdělování si, kdo co má dělat.
Ještě jednou. Ten, kdo sedí na té židli, je jedno, jestli tady sedí někdo, kdo má pipinku a prsa. Jestli tady je někdo, kdo má koule mezi nohama. To je jedno. Sedíš na židli, tak to hraje. Protože za chvilku se to prostřídá někde, jo? Protože jsme dynamická rodina, která nemá problém, jo? Když to jednomu nevyhovuje, tak se prostě posuneme a rozdělíme se, jo? Zase zpátky na stačky a jdem, jo? Rozdělte si židle. Jde o to nepřilepit se kanagonem, jo, k té židli. Nepřivlastnit si tu židli. O to jde. Židle zůstane, i když herec se změní. Jo? To je to důležité. To znamená, vystoupit z role je důležité. Protože vemte si, že by tam ta role byla napsaná už dědečkem a dědeček, dokud nezdechnu, rozumíte, tak tam nikoho nepustím. Chápete? To tak, ano, přesně tak, protože tam je kanagonu už taková vrstva, rozumíte? To už je možná i chemopranem pojištěné. Protože si přestali hrát ti lidé, že jo? Můžu se zeptat, je možný tu dynamiku jako rozhýbat přesto, že velmi snadno. Otec je velmi přilepený. Velmi snadno. Velmi snadno, já vám to vysvětlím, jak to funguje, jo? Dívejte se. Jestliže tatínek je ta osoba, která pečuje o maminku a pouze o maminku. A teď se zeptám, já řeknu, hele, lásko moje, měsíčně vydělávám 10 000 korun. Stačí to na naše výdaje tak, abyste se cítili existenčně zajištění? A žena řekne, ale jo. Ale jo, stačí to. A potom polovinu svojí výplaty dá ještě na dolepení hypotéky třeba. Ale chlapovi to zatají. Je to dobře nebo ne? Kdo hraje fér a kdo nehraje fér v tu chvíli? Je to jasné, že tím pádem ona toxikuje tu roli matky a všech matek, které vlastně jsou v řadě za ní. Třeba tady tohohle dítěte, když se stará o svého mladšího sourozence, když lže chlapovi, že to stačí? Přesně tak. Ta žena má říct, ne, spočítala jsem to, mám přehled o financích, vím, že děcka potřebují nové boty, potřebují nové pomůcky do školy a já tady potřebuju, je mi jedno, jak to uděláš, já se nestarám o to, to je tvoje chlapská věc. Potřebuju tady do 10. prostě 15 tisíc. A ten chlap řekne, ty vogo, no, nějak to dám, jo, nestarej se, lásko moje, 15. tady máš, jo, 10. tady máš 15 tisíc, jo. Je to chlap? Klidně byste mu tolerovali to, že třeba já nevím, od pondělí do pátku nebude zrovna, protože si vzal ještě brigádu, aby vám splnil přání. To je chlap, co? To je fair chlap, který... A myslí to dobře s tou rodinou? A můžeme říct, že fair chlap se měří podle toho, jak otevřené a upřímné vy jste, když mu říkáte, co potřebujete pro fungování vaší rodiny? Může se říct, že tam je přímá úměra, že čím víc vylžete tomu chlapovi, tím horšího chlapa máte? A jsme zase u toho. Zase ten klíč je u vás. Jo? Takže jestliže ten chlap, protože to je počítač, chápete, co do něho nevložíte a nezmáčknete enter, to nefunguje. Takže když chlapovi neřeknete přesně, co potřebujete, a tady jsme zase u té specifiky, to máš přece vědět, ne? Asi se domyslím, ne? Když otevřu ledničku, tam nic není, jako že nám něco chybí, ne? Prosím vás, chlap není telepat, to si odstřihněte, jo? Toto je nesmysl. Vztah s mužem, jak jsme si říkali, je to dítě, které má přání. Nemá soudit, pravděpodobně kvůli tomu se to stalo, nemá dítě soudit, jestli na to máme nebo ne, jestli tam platí fyzikální zákony nebo ne. Dítě má mít přání a neřešit řešení. Žena má říct, hele, spočítala jsem to na výsledku 15 tisíc, basta, jak se postaráš, je tvoje věc. Jestli to je iracionální nebo racionální v tvých možnostech nebo bez nich, postarej se. Tady máš zakázku. Jo? Je to umění sdělovat přesná přání svojí mamince ke splnění? Bezvadné. Výborně. Toto je, prosím vás, váš praktický trénink ode dneška dál. Jo? Trénovat si, co potřebuje ten chlap vlastně dostat od vás za zakázku, za specifikaci toho, co vy potřebujete. Jenomže to byste ale museli vědět, co doopravdy potřebujete, že jo? A já se zeptám, jestliže fungujete třeba v domácnosti, kde všechno platíte napůl, jo, kde vy si vyděláváte svoje extra money, jo, ve svém zaměstnání a nedovolíte tomu muži, aby se o vás existenčně postaral, protože si to vždycky dolepujete ze svých peněz. To znamená, že pořád máte někde zadní vrátka, chápete? Tak jak se ten chlap může stát někým, kdo má koule mezi nohama? No nikdy se nestane hrdinou. Nikdy. Dokud vy dolepujete něco ještě jeho ze svého. Jste konkurenční chlap. Tudíž ve vaší... Ježíš Mariano, samozřejmě, který chlap netouží být hrdinou v očích své ženy.
nepřišlo, že jako chlap bude rád, že budu buzerovat, aby vydělával víc peněz? Ne, ježišmarja, nebude. Ještě... Pochopte, už jste viděli dítě, které buzeruje svoji matku? Jo. Ne, oni nebuzerují, oni se tak potřebují. Jako, tak jako, myslím, že tady je to hodně, že žena chodí taky do práce, že jo? A to je právě proto jsou ty průsery, jo, v těch stazích. Protože žena nedovolí se nechat existenčně jako oddat tomu muži. Protože mu neskočí do náruče a nenechá se přenášet přes hory. Chápete? Kdyby ten muž totiž držel tu ženu v náruči, nebo existenci své rodiny, držel sám v náručí na svých bedrech a uvědomil se, že to ohrožuje existenčním zničením, to znamená, že může někdo umřít v té rodině jenom proto, že on špatně vydělává, tak by mu to docvakalo a ta zodpovědnost k životu by se úplně přeštelovala v jeho životě. Úplně by se přehodnotil jeho život. A víte, kdy muž se stává teprve mužem? Když poprvé někoho zabije. Tím myslím, jako tu mužskou silou, až dovolí, aby něco umřelo, zrazeno bylo, nesplněno, jo, kdy vlastně někoho existenčně ohrozí. Teprve tam, až začnou ty výčitky svědomí ho kousat, až spadne na dno, až bude opravdu rypákem rýpat opravdu v blatě a zavolá poprvé v životě vlastně toho boha svého, najde ho, teprve potom se stává mužem rytířem, sám před sebou, až bude někdo na něm existenčně závislý a on poprvé ublíží. Proto já říkám, že vlastně muži a synové se vychovávají tak, že maminka v období, kdy syn má tyhle ty manýry někoho zabíjet, to znamená puberta třeba, jo? To znamená zrazovat maminku sliby. Jo? Slíbil jsem ti a ty jsi to neudělal a tak dále. Takže maminka se stává prvním trenažerem v životě, vlastně, na čem chlap si vlastně zkouší svůj meč, protože víte, meč se dá držet v ruce. Dá se s ním bodat, to jsou ty jedovaté poznámky, dá se s ním sekat hlava jedním šmahem. To znáte, jo? Jak jsou někdy ti chlapi, pubertáci jsou prostě takový bezohlední. Jako. Ale taky se dá někoho pasovat za rytíře, naplacat to. Taky se dá na dubku trošku tím mečem puc, puc, puc. A tohleto, když muž pochopí tu sílu svého meče, a když se podíváte, jazyk vypadá jako meč. To znamená, muž neubližuje fyzickým mečem, ale muž se musí naučit zkrotit jazyk. Slova, věty, sliby. To, co z pusy vypouští, to je meč. Souhlasíte? Proto se tomu říká, trénuj svůj penis a jazyk. Jo, jako penis a síla a potence muže se měří podle schopností vyjadřování a vůbec jako práce s jazykem. Protože to fakt vypadá jako meč. A jestliže ta maminka mu v pubertě nedovolí si tohleto natrénovat, to ubližování, dokud nebude ta první oběť v jeho životě, tak si to bude trénovat, hádejte na kom. Na manželce 100%. Nebo na té, která mu první padne za oběť. Jo? Takže maminka je prosím nás tady od toho, aby byla trenažérem pro své syny v pubertě. Je tady od toho. Víte proč? Protože vy najednou zjistíte tu nádhernou vývojovou křivku, jak ten chlapec se od těch prvních jako těch nesmělých pokusů někoho zabít, jak mu pomalinku, jo, rostlo to sebevědomí, až potom si dovolil vás smrtelně zradit. Třeba vykrást konto nebo domácí zlato. Jo, něco prostě vám vykradl peněženku, abyste šli nakupovat a najednou tam nebyly žádné peníze. To je zrada jako hrom a udělal to syn. Jednoznačně. A teď co vy budete dělat? Zjistíte, že v peněžence nemáte žádné peníze, nákup jako hrom, že jo, plný Kaufland. A najednou vy zavoláte synovi, prosím tě, můžeš mi říct, kde jsou ty peníze? A on řekne, nevím, mami. Není možné, že to nevíš. Já vím, že jsi to vzal ty. Nic se neděje. Vracím všechno zboží na regály, dneska nejíme. Protože ten syn si musí uvědomit, že existenčně ohrozil, jo, jídlo. Prostě ta rodina odsoudil tím, že prostě si chtěl koupit, já nevím, něco pro sebe, sobecky, tak ohrozil všechny členy rodiny tím, že vykradl mamince peněženku, poslední prachy, co měla na nákup, a tudíž žádný sourozenec dneska nebude jíst. A může se jako syn chovat dcera? Samozřejmě, jasně, tak každý máme pubertu, že jo? A každý máme v sobě muže i ženu. Takže jenom abyste věděli, je nutné si uvědomit vlastně a v těch synech a v chlapech vybudovat do budoucna v těch rodinách, nechat na chlapovi existenční existenci v podstatě. Nechat, aby všechny jeho peníze rozhodovaly o přežití každého jednoho člena rodiny. Ten, kdo bude sedět zrovna na téhleté židli, si musí uvědomovat zodpovědnost za celou rodinu. Souhlasíte? Proto to není tak jednoduché. Proto ti chlapi si tam neradi sedají.
Proto dneska neexistuje žádný pořádný chlap, jo, který by uměl odložit všechny svoje peníze pro svoji rodinu. Protože co bylo ve staré Spartě? Nemohl vlastnit nic voják, protože by byl manipulovatelný. Dokonce nemohl mít svoji rodinu, protože by byl manipulovatelný. Jenom ten muž, který se umí obětovat pro svoji rodinu, může být nazván hrdinou, do budoucna legendou. Souhlasíte? Prostě se obětoval pro tu rodinu. Takže táta se stará pouze o maminku. Maminka je povinná mu přesně sdělovat potřeby rodiny, protože je takový ombudsman, takový předák. Jo? Je takový jednatel za všechny. Tiskový mluvčí všech dalších členů rodiny. U maminky se všechna přání zbíhají, aby to specifikovala na objednávkový list a tatínkovi předložila vlastně ráno k realizaci. Ne účet, pozor. Objednávku. Maminka je osoba, která sbírá všechny objednávky všech dětí, jo? A napíše tatínkovi vzkaz na ledničku. Souhlasíte, že před tatínkem je maminka vlastně obhájkyně celého zbytku rodiny? Je to lvice, která chrání mláďata? Dobře. Zeptám se ještě takhle. Přijde tatínek domů, děcka lítají, protože tam hrajou nějakou bojovou hru, tatínek se nezeptá, začne to fackovat nebo seřvávat. A vy se na to jenom koukáte, protože já nevím něco. Měl by se ten muž správně zeptat, neděje se tady něco? Mají rozehranou nějakou hru? Jo? Muž nemůže nikdy samovolně trestat svoje děti bez souhlasu maminky nebo pověření maminkou. Nesmí. Pochopte, jo? Pakliže to udělá a nedostane za to pořádnou nakládačku od matky, trest ve formě ženské formy. Nesmí vztahovat ruce na někoho, kdo je... Jo? Nesmí vynechat žádného člena. Jo? Nesmí obejít nikoho. Nemůže šahat na děti, když k tomu od maminky nemá pověření. A i tak by to měl zvážit. No, jak se k tomu dopracovat? Jednoduše, stačí být sebevědomá. Jo, tady, jestliže to nefunguje a jestliže vy jste ochotné jako bez zásahu nechat vašeho chlapa, ať křičí po vašich dětech, ne jeho, po vašich dětech. A nic s tím neuděláte, tak jste právě obětovali vlastně na oltáři jo, další dětské oběti. Ale ve jménu čeho? Kdo jste se tím pádem stali, když jste nechali vaše děcka v aréně se lvem bez ochrany vašima drápama? To je zrada jak prase, tohleto. A čím, jako kdo jste v těhotenské rovnici, víte, čím se trestá zrada? Smrtí. Super. Není žádná omluva na zradu. Žádná. Jenom smrt. To znamená, co umře ve vás v tu chvíli, když váš chlap si dělá s vašima dětma, co chce, a vy jenom, řekněme to, alibisticky přihlížíte. Co v ní umře? Ne, samozřejmě neumře fyzicky, to je jasný, ale co v ní umře? Cit k muži. Cit k muži. Super. Co umře potom, až umře cit k muži? Vztah. Co umře, až umře vztah? Protože samozřejmě tam bude nějaká střídavá péče, že jo? To je jasný, střídavá péče. Jo? A teď děcka se vám vrátí zmalované jak kraslice, jo? A vy jste u toho nebyli a ty děcka vám pláčou, že taťka po nich křičel a ještě jim dal facku. A protože už jste zvyklé zrazovat svoje děti, jo? V řadě za sebou, tak co umře potom? No samozřejmě. Výborně. Umře vztah s dětma? A tudíž, co umře ve vás? Smysl života. Výborně. Tudíž k vám může rakovina, tudíž k vám může leukemie, tudíž k vám může ekzém, tudíž k vám může atopický ekzém, tudíž k vám může selhání imunitního systému a všechny ty bordely, jo? Které svědčí o tom, že vás někdo stejným způsobem zradil, jak jsme si tak teďkom vyjmenovali. Jo? Přestala fungovat rodina, protože všichni byli pravděpodobně zkostnatělí a přilepení kanagonem na svoje židle. A nebyla tam hravost, nebylo tam střídání rolí, nebyla tam dynamika v té rodině. A teď se podívejte. Maminka se stará o dítě a pouze o dítě. Je zodpovědná za něj. A teď se zeptám, otevřený trojúhelník. Stará se tatínek o dítě, anebo dítě o tatínka? A
to je to nejsložitější na pochopení, protože tady překonáváme fyzikální zákony a gravitaci přirozenou, protože jenom dítě, prosím vás, a všechno, co ve vás je dětské, dokáže překonat přitažlivost zemskou, což svědčí, víte, co to je symbolika přitažlivosti zemské? To je lenivost. To je nízké sebevědomí. Nechám to tak být. Chápete? A najednou gravitace. A váš život už jenom těžkne. Protože už nejste povznesení. A kde hledat v tom základy? No přece v tom, že jste nemohli se starat o vašeho tatínka. Pokud jste prvorození. Protože jak se stará dítě o tatínka? Představte si, tatínek přichází domů, zahartu si klíče ve dveřích, otvírají se dveře. A teď, co se děje dál? Dítě běží přivítat tatínku, tatínku, víš, co jsem dneska zažil, pojď se podívat. Ještě nejsem slečený, prosím tě, ani tašku nemám na zemi a ty už po mě skáčeš, sápeš se. Je to péče dítěte od tatínka? Prosím vás, my chlapi strašně jako tady, jakože se chováme jako tvrdě, ale vevnitř, víte, jak je to krásný pocit? Poznáme to jednoduše, jak silné to je, protože když přijdeme domů, otevřeme dveře a nikdo nás nevítá, ani ten pitomý pes. A nedojde nám, že je tady něco hodně špatně, že děcka čumí do tabletu radši, než by taťkovi řekli ahoj, že děcka jsou pozavírané v pokojíčkách a zavřené dveře, dokonce doma dveře, mít dveře, chápete? Nechápu. Doma mít dveře, táta přijde domů a řekne ahoj, jsem doma, ahoj, jsem doma, ahoj, jsem doma, ahoj, jsem doma. Jeskyně. A nic. Kde je teď ta péče o tatínka? Žádná není. Tudíž trojúhelník nefunguje. Tudíž není propojena tady tahle ta složka. Kde hledat kořen problému? Jsem tatínek. Přišel jsem domů a neskáče mi dítě kolem krku. Co mám udělat? Protože... Proč za maminkou? Proč? Přesně tak. Na co se zeptám toho dítěte? Samozřejmě. Vy jste moje energetické maminky, děti moje drahé. A jak jste se dneska měli ve škole? A dobrý, taťko, neotravuju, už mám tady čtvrté kole, já to nemůžu přerušit. A já se zeptám, počkej, jak to, že moje děti dávají přednost radši hře na tabletu? Že je to pro ně vzrušující víc, než to, že jsou doma a mohli by se něco učit ode mě nebo od maminky? Mohli by prostě něco čerpat, chápete? Nebo by... Proč tady v domácnosti poklesla nálada? Jak to, že tady nejiskří duch? A teď si říkám, aha, ty děcka jsou úplně vycinkané energeticky, jsou úplně vycucané. Tak buď škola špatně, nebo matka pro ně neumí vymyslet žádný program, nebo matka jim dlouho nesplnila střelené přání, nebo matka je příliš matka. A nebo správný chlap si řekne, asi je tu málo dynamika, už jsme se dlouho nepretočili na rolích. Už jsme si to tady neprostřídali dlouho. Už to zavání stereotypem, chápete? Už je to tady zasmrádlé. Co teď? Táta se postaví do prostě bytu a řekne a mě to sakra nebaví. Zachoval se správně? Samozřejmě, že jo. Samozřejmě, protože ho fakt to nebaví. Co tím vlastně naznačil? Že má přání. Takže jak, matky nemají přání. Dítě. Ano, stal se násilím u vozovkách, nebo křikem, nebo agresivně, nebo vášnivě, se stal dítětem a urval si právo mít přání. Mě to tady nebaví a chci s tím něco dělat, křičí tatínek uprostřed bytu. Všichni zpozorní a v tu chvíli automaticky dojde k rozdělení rolí. Automaticky se to stane, protože ten, kdo tatínkovi má blíž, anebo respektive prvorozené dítě, automaticky řekne, co je tati, co tady křičíš? A tudíž se stává, tady stojí teďkom tatínek, jo? Tudíž automaticky správně by to mělo být, tady stojí prvorozený a maminka. Jo? Takhle by to mělo být. Tudíž komu tatínek říká, jak to chce změnit? Jak to specifikovat? Já bych si přál, aby tady bylo více života tady v téhle domácnosti, jo, zatuchlé. Slyšíte tam nějaké řešení? Návrh řešení? Já bych si přál, aby tady bylo více života. Není. Je povinen táta na roli dítěte nesmět navrhnout žádné řešení? Kdo jediný mu může něco navrhnout? Výborně. A kdo v tu chvíli je na roli má? Ano, to je prvorozené dítěte.
Jo? Takže už jste to pochopili? Bezva. Tudíž má cenu se v tu chvíli, doma se nic neděje, a jít za manželkou? Ne. Ne. Má cenu jít za dítětem a dohnat ho k zodpovědnosti, aby vymyslel teda, jak to celé oživit. Jo? Prvorozené dítě. Umíte si to představit u vás doma? Ne. A princip chápete? Bezva. Super. Jak by se teda v tu chvíli měla stavět maminka k takové věci? Táta doma křičí, první dítě s ním vyjednává, navrhuje mu řešení, co bys táto chtěl. Aspoň si pojďme, jo? Nebo chtěl bys jít na brusle? Jasně, jdeme na brusle. Co v tu chvíli, samozřejmě, teď je to mezi prvorozeným a tatínkem a oni se domluvili na brusle. Jdou na brusle. Není možné, aby systém nefungoval na třech pilířích. To znamená, ta maminka se k tomu nějak musí postavit, že jo? Musí nějak reagovat. Protože jí to automaticky šouplo na zdroje. Prosím? Na pozici toho otce. Ano, už je na pozici toho otce. Jak se má zachovat správně? Dívej se. Maminka v kuchyni vaří, chlap na chodbě křičí, malý běží za ním a říká, tati, tak pojď se mnou na brusle. Táta říká, ano, maminka vaří. A potřebujeme reakci. Maminka si rychle spočítá, vlastně v jaké roli teďkom rychle stojí, jo, že to je věc mezi tatínkem a jeho zastřešovatelem. Jo, je to mezi maminkou v podstatě a dítětem. A maminka má právo něco navrhovat v tu chvíli? Nebo jenom na to pasivně koukat? Objednat pizzu. Objednat pizzu. Chápete? Protože maminka do toho už nesmí zasahovat. Ona nemůže být konkurenční matka, co navrhuje na brusle, nechoďte, tam prší. Kdybych radši tu hubu držela. Jo? Nesmí navrhovat, protože tohle dítě má teď potřebu a povinnost navrhovat. Protože tohle dítě má přání a to je zodpovědnost maminky vymyslet něco pro toho tatínka. A to, protože ona v úvozovkách teď má být tatínek v práci, jo? Ona tam vlastně jako kdyby není vůbec, ale má přinést peníze, takže ona do toho nesmí zasahovat. A může se k ním přidat? Ne. Ne, vůbec. Tu chvíli ta situace, dokud se to nestane, chápejte, to je jemná niance, jo? Ona tam nesmí vůbec u toho být, ale může jim požehnat. Může třeba říct, vy jste tak šikovní kluci, jak jste to vymysleli. Chtěli byste to od dobrého tatínka? Který vůbec jako neříká, to jsou blbosti, co vy tady vymýšlíte. Chtěl byste, aby váš manžel tohle vám často říkal, jaké debiloviny pro svoje děcka vymýšlíte? Že je to nikam neposune? Chápete? Protože v tu chvíli, když začnete zasahovat do toho, do pravomocí vašeho mladšího, prvního dítěte, tak se stáváte konkurenční matka a tím pádem chybí táta. A bude tady samozřejmě měření pindíků, kdo vymyslí lepší plán pro tatínka. Protože vy teď jenom na někoho pomyslíte ze své rodiny a už jste v roli. Jo, protože vy na toho člověka nějak pomyslíte. Ale jo, ten člověk vám symbolizuje v tuto chvíli koho? Plniče přání, odběratele přání, zdrojáka, těžko říct. Jo, takže je to rychlostí myšlenky se mění ta dynamika. Ale pro začátek trénování a všímání si toho té dynamiky v té rodině, jako klidně si ty denní pauzy si tam jako, nebo ty týdenní termíny si to tam klidně nechte. Jo, protože učený z nebe nespadl a než si zvyknete na ty jemné niance, v čem to vlastně je obsaženo, táta nesmí zasahovat do dění v rodině, nesmí trestat děti bez souhlasu maminky, táta si nesmí hrát na konkurenční matku, táta si nesmí hrát na konkurenční dítě. Třeba maminka řekne, já tady mám čokoládu, pojď si, Davide. A táta řekne, a můžu taky. Jo, dětskám dáš a mi ne. A já mám taky chuť na dobrutku. A co si v tu chvíli doopravdy pomyslíte o tom chlapovi? Radši nechci vědět. Jo? Takže jenom o to se jedná. Maminka, nesmí si hrát na konkurenční dítě a nesmí si hrát na konkurenčního tatínka. Maminka je povinná nechávat se uvozovkách vydržovat tímhle tatínkem. Nesmí sama vlastně jako kdyby přinášet žádné extra money, které by ovlivňovaly existenční, jo, peníze. Všechno, co maminka vydělá, jsou její kapesné. Tudíž si může o tom rozhodnout úplně do poslední koruny, jak to utratí a klidně všechno za kozačky. Bez výčitek svědomí. V žádném případě, aby polovina jejich peněz nepatřila dárkům a tak dále. Ne. Klidně si běžte na ten wellness, kosmetiku, všechno, co vyděláte, je jenom a jenom a jenom vaše.
nič jiné. Pardon, ale když ta matka už teda si něco vydělává, jak říkáte, tak není ona zrovna v té roli teda toho otce a neměla by to taky odevzdávat? Je v pořádku, že žena si vydělává peníze, to je úplně v pořádku, přece nebude sedět furt, jo, doma, jasně, zavřená. Ale není tím pádem jako na chvíli v roli otce? Ne, ne. Dívejte, jestliže má chlapa, fakt jako fyzického chlapa, který vydělává svoje peníze, tak je nutné toho chlapa chválit za to, jak se umí postarat o rodinu. To znamená vzít mu každou korunu. Protože dívejte, jenom abyste to chápali, je veliký rozdíl mezi tím, samozřejmě, jestliže chlap třeba vydělává 20 tisíc a je ve fabrice, tak 20 tisíc patří rodině, souhlasíte? Jestliže je to podnikatel, který má obrat 20 tisíc, to neznamená, že to jsou peníze, které vydělává. To je třeba pochopit. Protože on musí mít samozřejmě peníze na provoz, to je jasný. A jestli z toho provozu zbývají 2000 korun, tak to jsou ty peníze, které mu nepatří ani koruna. Protože každý podnikatel si musí přece vzít výplatu pro svoji rodinu. Nebo poslat ženě na konto něco, že jo, z obratu. Souhlasíte? To jsou ty peníze, na které nesmí šahat. Ale tudíž musí prohlásit, že veškerý zbytek těch peněz, které neposlal ženě, jsou firemní peníze. Tudíž není tam žádná třetí strana, kromě jeho ženy a rodiny a firmy, žádná třetí strana na ryby. Rozumíte? Můžu mít dotaz? A když ten chlap teda vloženě, protože si myslím, že to hodně žen tady z nás znovu, no, vloženě řekne té ženě jako nestačí nám, je třeba, když šla do práce, něco přidá na doma, co tak to není chlap teda. Nebo jak? Já nevím. Myslím, že ty ženy se aj tady asi na to takhle ptali, jo? Dívejte se. Dívejte, jakože žena musí ještě vydělávat peníze a ještě vychovávat děti? A chlap jenom vydělává peníze? No, jako já jsem to funguje, jasný, ne? Ano, tak to. No právě proto je ta společnost proto tak nemocná. Proto je to tak nemocné. Proto je to úplně nemocné. Ale dívejte se, jestliže to na chlapa neumíte hodit, já se zeptám, už jste mu umřeli v náruči někdy? Už jste někdy ho nechali zodpovědným za to, že jste týden nic nejedli? Že to je i na naši odvaze. Ano. Zkuste to někdy. Prostě nechte děcka jako nevyprané. Zkuste děcka nenajezené. Nechat. Ať to ten chlap vidí, co způsobuje, když vydělává málo peněz. Ať si uvědomuje důsledky svých. Jo? Protože není nutné, aby zůstával v práci za 10 tisíc a klaněl se vlastně jo, jak pohunek. Proč si nesežene brigádu? Teď od 2 hodiny už z fabriky může vyjít. Že jo? Ať si sežene jo, o něco od 2 hodin do 8. Však nikdo ho nenutí, aby šel domů a tam jenom ležel u televize. Nebo do garáže a tam nic nedělal vlastně, co se týče zisku. Teď vy to vydržíte doma bez něho, že jo? Celý den, 2-3 dny. A potom na víkend ho mít doma. Sedíme jenom sami žensky. No, protože... Ale mi dopadlo, že v podstatě jde o to pochopení nás žen, že vlastně tomu všemu jako vládneme. Dívej, tam jde o ten velký strach z té smrti. Protože vy se strašně bojíte nechat to na tom chlapovi. Odevzdat se tomu muži. Proto si to vždycky jako pojistíte zadníma vrátkama. Dobře, ale jsem taková samoživitelka s jedním dítětem. Dívejte, tam, kde je samoživitelka, je to vždycky chlap, tudíž chybí v té rodině žena. Tudíž dochází k tomu, že nejstarší dítě se automaticky z donucení stává matkou. Jo? Byť by to byla sama žena s jedním dítětem, tak je to vždycky muž nebo táta a máma. Jo? Z energetického hlediska. Tudíž tam chybí dítě v té rodině. Zavřít. Tak. Ještě jednou řeknu důležitou věc. Muž, dokud někomu neublíží, dokud někoho nezabije nebo existenčně neohrozí, tak se nemůže stát pravým mužem, protože si neuvědomí sílu svého meče. Ten muž prostě nebude mít meč u pasu. Bude to vždycky nějaký polotovar, jo, chlapa, bude to nějaký prostě odlitek chlapa, ale nebude to pravý chlap. Jo, dokud chlap neprojde tou osobní krizí, dokud neprojde tím dostat se na tu existenční nulu, dokud o všechno nepřijde, dokud prostě to je ta zkouška. Ale já si strašně moc přeju, aby to zažili vlastně ti chlapi už v dětství anebo v pubertě, aby to nemuseli potom dohánět až potom se skutečnýma vztahama. Jo? Aby do toho nemuseli ty děcka být zatahované. A ten chlap si to potom zbytečně dohání někde, jo? Ve skutečných vztazích, co matky zanedbali.
Vy jste ještě říkal, že by ten muž měl jako všechno odevzdat a když chce na bundu, tak by mu ji vlastně měla koupit žena, že? Nebo mu dát ty peníze, po domluvě. Já třeba nevím úplně jako prakticky představit, že ten systém už teda zaběhl, ať špatně, jo, že bych řekla doma tak a prostě teďka teda bude, jako, budu mít já všechny peníze a ty budeš dostávat jako něco ve formě kapesného, když si vyptáš. No samozřejmě, protože ta žena vlastně zjistí, o čem ten muž vlastně sní, aby se mohla lépe na toho muže naladit. To ale já mi fakt jako představit, že bych to doma jako prosadila. Já se nedivím. Jo. Tak to nemusí být třeba takhle jako ta bunda, ale zkuste si ten princip třeba jenom představit, že by to bylo možné, že by ten chlap jako malý kluk za váma přišel a poprosil vás, mami, prosím tě, dej mi na bundu. A vy byste fakt na to ty peníze měli. No jak by vám bylo, kdybyste se takhle mohli krásně starat o vašeho muže? A cítili byste tu důvěru? Žena má čekat, až přijde, nebo mu může se jí zeptat, jestli nechce něco? Zeptej se muže. No, nevím. Když třeba ten muž nechce tu radu přijmout, jakože něco chci a on to zařídí, ale nebude zařídit, jakože se bojí. Nepřijde dříve, dokud neodevzdá všechny svoje peníze a nebude mít si odkud vzít ty prachy na to. Pak řekne, ženo moje, dal jsem ti všechno. Ukázal jsem ti, že jsem zranitelný. Ukázal jsem ti, že jsem ti oddaný. Prosím tě, dej mi peníze na pivo. A žena řekne, miluji tě, lásko moje, vidím, že jsi mi oddaný. Jo, a jsem ráda, že poznávám tvůj svět tím, že mi říkáš svoje přání. Tady máš na pivo. Jo? Pochopte, tady se bavíme o principech. Mně se jedná o to, abyste to pochopili, jo, ty čisté principy. Jestli bude vždycky nějaká niance v realitě a vždycky tam bude to rodové prokletí do toho zasahovat. Jo, ty... dává všechno. No, ale nemá přání. Dává všechno. No. Pořád mám pocit, že je to málo a nic nechce. No tak v tom případě ta manželka neříká skutečnou hodnotu toho, co chce. Jo, to znamená, něco tajíte mezi sebou, tam je tajemství prostě, jo. Buď manželka neříká, kolik skutečně potřebuje, protože si to dolepí ze svojí výplaty. Ale no, protože ho ještě nikdo nevyzval k tomu, aby se stal hrdinou, bože můj. Tak on nikdy nevytáhne ten meč, dokud, jak říkám, dokud neuvidí, že jeho žena je nespokojená. Protože ona to vždycky nějak zařídí. To není žena, to je matka, chápete? Matky to vždycky nějak zařídí. Matky vždycky mají v hrníčku někde. Ale jestliže ta žena... Pojďme dál, přátelé, to nemá řešení. Takže dívejte se. Ještě jednou. Dítě se stará o tatínka. Je to proti fyzikálním zákonům a je to důkaz duchovnosti rodiny. Je to důkaz živelnosti rodiny. Je to důkaz dynamiky. Proto pojďme si říct, že nesmírně důležité je takzvané rodinné dynamo. To je něco, co se tvoří jako rodinný slang. Slyšeli jste o tom, že rodina má nějaké svoje slovíčka, kterým nikdo zvenku nerozumí? Výborně. Je to vnitřní rodinné dynamo a říká se mu především smích. Neboli humor rodiny. Je to, co nás spojuje k sobě, co nás jako magneticky přitahuje, říkat si rodina. Patříme k sobě. Jo, to je ta, říká se tomu... Odborně se tomu říká rodinná intimita. Jsme intimní k sobě. Máme svoje tajemství před světem. Jo? Ježiš. Intimní, jo? Kruh. Přitahuje to všechny, jo? V tom trojúhelníku k sobě. A jestliže si představte, tady to vygeneruje krásnou energii, protože my se tak máme rádi, my se máme rituály, každé ráno si prostě hrajeme polštářovou válku, pak si jdeme v klidu posnídat, pak si nachystáme ty věci do školy, táta do práce, máma do práce taky. A najednou je tam takový fakt jako takový klid a najednou cítíte takovou tu platformu, jo? Takové to, rozumíte, takové to, jak to nazvat, taková ta basic board, jako základní deska, jo? Základní deska té rodiny, pod kterou už nikdy ty energie nejdou. To je prostě samozřejmost té rodiny, jo? Tak ono se to začne takhle. Blá, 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 šup. A vytvoří se pevné pouto mezi těmi lidmi ve formě takové. Tohle dítě bude mít problém ve škole a táta odloží svoji motorku a řekne, já ti jdu pomoct, já tě to doučím. Máma řekne, já ti jdu pomoct, já tě to doučím. A všichni se sejdou u jednoho stolu, protože jeden z nich má problém. Tohle dítě má nějaký problém třeba venku s učitelkou a máma řekne, automaticky ti jdu pomoct. Táta řekne, automaticky ti jdu pomoct. Prostě ta rodina proti tomu celému světu jsou jako jeden, jo, klapzubová jedenáctka. Jo, drží pospolu, jo, taková Kelly family.
Jo? Něco takového. Taková síla rodiny, které my budeme říkat imunita. Rodina. A ta imunita může, prosím vás, způsobit to, že vaše dítě jako jediné ve třídě nebude mít zářijový kašlík ani rýmečku. Protože kudy chodí, tudy si sebou tahá neviditelný kabel síly rodiny. Nepotřebujete žádný aktimel, nepotřebujete žádné nesmysly si do sebe cpát a dětskám C-čka zvyšovat, jo, a různé takové ty hovadiny, které stejně nepomůžou. Které svědčí jenom o tom, že nefunguje rodinný kruh. Jo. Teď jsme právě vysvětlili princip sleziny. Jestli má někdo problém se slezinou, s bílýma krvinkama, pokud máte problémy s lymfou, je to proto, že vám nefunguje rodinný kruh. Jo, v počátku. Nikdo neví, co v té rodině má dělat, je tam chaos v rolích, je tam bordel. Jo, nesou žádné pevné pravidla na to, jak vypadá střídání rolí. Není tam imunita a není tam intimita v rodině. Pocházíte z rodiny, kde je porušený rodinný kruh. Dobře, a jak to narovná, když už třeba, nebo to zpravit, když už třeba ty členové rodiny nežijou? No, úplně normálně, jako kdyby žili. Protože dokud nežijou. Pokud nežijou, tak je stejně nosím v paměti, že jo? A když je nosím v paměti, tak k ním pořád stejně mám nějaký vztah. Takže stačí si narovnat vztah k mrtvým a tím pádem se všechno rozběhne. To je přece jednoduché. To, že je člověk živý nebo mrtvý, vůbec nehraje žádnou roli. I s mrtvýma se dá velmi dobře pracovat. Jo? Protože to je o nás, jaký máme vztah k těm mrtvým lidem. Jo? Dokonce se jich můžeme ptát na cokoliv a oni nám odpovídají. Sice to nebude česky, bude to třeba formou pocitu, jo, nebo pomocí nějakých symbolů kolem nás, ale není problém s mrtvýma komunikovat. Vůbec. Tak, přátelé, pochopili jste tady tohleto? Toto je zázrak rodiny a bavíme se jenom o tom základním archetypu trojúhelníku. A teď si představte, vysvětlili jsme si, kdo se o koho přesně stará a co má dělat na svých židlích. Vidíte sami, že se to nedá, jako kdyby, nedá se to zaměnit. Ten, kdo sedí na tátovi, musí být jenom táta, nic jiného. Kdo sedí na mámě, jenom máma, nic jiného, dítě to stejné. Když to funguje a začne se to dít a začne se to střídat, tak můžete hrát polštářovou válku, mít svůj slang a mít smích. Smíchem se všechno anuluje. Ne výsměchem, ale smíchem. Jo? Takže když se umíte smát a máte společný humor a je tam sranda, nebo se tam udělá prostě opékačka, nebo kytárka, nebo něco takového, jo, kde všichni prostě můžou na chvilku zhodit masky, tak je jisté, že začne tahle ta dynamika. Jo, a začne přirozenost v té rodině. A jestliže se to i na druhý den potvrdí, třetí den, týden, tak se vytvoří tak pevná skořápka, že ti lidé si budou hrdě říkat Ščotkovi. Jo, nebo Novákovi. Protože se budou identifikovat s něčím vyšším, než je osobnost jednoho jediného člověka. Budou hrdí na příjmení rodu. Na to, co mají na zvonku napsáno, jo? A to budou hrdí. Jenom tohle to může způsobit. To znamená, až jsou hrdí lidé na to, že jsou součástí fungujícího systému. Tohle by vám přál zažít někdy, je to krásné. Já myslím, že to zažil každý aspoň jednou v životě. Jenomže teďkom co s tím? Není to vůbec nic jednoduchého a když si uvědomíme, že bez tohohle trojúhelníku, dokud nefunguje první trojúhelník, nefunguje nic dál. Respektive jinak. Když něco nefunguje dál, tak je to proto, že to nefunguje v prvním trojúhelníku. Čili je potřeba se vrátit k tomu prvotnímu. Přesně tak. Jednoduše řečeno. Ten, kdo je v rodině nemocný, tak je vždycky nemocný na roli dítěte. To znamená, pokud nejste prvorození, ale jste třeba druho, třetirození, tak je třeba se za chviličku, vám to ukážu, podívat na jenom ten trojúhelník, ve kterém jste vy na pozici dítěte. Když máte nějaký životní problém, nějaké trápeníčko, nespokojenost, negativitu v sobě, tak je to proto, že vaše role dítěte není naplněná, protože jste nikomu neřekli to přání. Nebo ten někdo vám to přání nesplnil, ten, kdo je přirozeně zodpovědný za plnění vašeho přání. Jo, to je jenom náznak toho, co teď budu říkat. No. Když ten otec není otec toho dítěte, tak... Neexistuje dítě, které nemá biologického otce. Já vím, ale takže se to vztahuje na... Podívejte, na rozdíl třeba od těhotenské rovnice, kterou si budeme vysvětlovat zítra, ve které je nepochybně nutné počítat s biologickým otcem a DNA materiálem, tak toto je každodennost. To znamená, jestliže ten otec, to si za chvilku vysvětlíme, spojované rodiny, jo? Jestliže ten otec je tam náhradní otec, ale je tam přijímaný tou maminkou, jako kdyby to byl ten hrdina, a to dítě mu říká otče spontánně, tak je úplně jedno, který chlap tam je. To je úplně jedno. Jo? Podstatné je to, že ten trojúhelník tam funguje. Bavíme se o energiích a dynamice rodiny.
A nevidím jediný důvod, proč by jako náhradní táta nebo náhradní máma nemohla fungovat stejně kvalitně jako, jo, jako originál, ba naopak. Jo. Takže tady v té dynamice rodiny to je v úvozovkách jedno, kdo sedí na té židli. V těhotenské rovnici to jedno není. Tam budeme zkoumat potom to, co se nám otvírá pomocí DNA. Jo? Také zkoušky do života přichází. Tak, máme ještě jednou. Tatínka originál. Tatínek, maminka a dítě jedna. Táta, máma, dítě jedna. A teď zařadíme úplně nový element do té rodiny. Jak jsem říkal, že je nesmysl a je to proti přírodě, aby chlap chtěl dítě a vyžadoval to po ženské. Přičemž žena se ještě necítí natolik komfortně, že to se v ní spontánně vytryskne. Jo? Že chce to dítě, protože jo, to prostě přišlo na ní. Nemusela nad tím přemýšlet, ale přišlo to. Od té doby už to je jinak v ní. Tak stejně... Ježiš, pardon. No, a teď bude mezi náma jasno. Tak. Teď se zeptám. Za jakých okolností může přijít dítě dvě, aby to bylo v pořádku? Když si ho vyvolá dítě jedna? Představte si, že by maminka si strašně přála to dítě, nezeptá se tohohle dítěte, které bude za chviličku energetickou matkou a zodpovědné za svého mladšího sourozence, bude do té role vrženo, nezeptá se ho, jestli chce nebo ne, jestli s tím souhlasí nebo ne, ale rovnou si s tatínkem udělají dítě dvě, protože já nevím, mateřská končí nebo něco, jo? Různé tady tyhle ty prapodivné důvody. Přesně tak. To je přece jako kdyby tatínek se za každou cenu, jo, třeba i umělé oplodnění prostě, jo, a tady. Budeme mít děcko a basta, je mi jedno, co si myslíš, matko, budoucí. Takže já se zeptám, na základě, pravděpodobně na základě čeho to dítě dvě často přichází bez zeptání dítěte jedna. Podívejme se, jestli ten tatínek chtěl to dítě víc, než ta maminka doopravdy. A zdali ta maminka se cítila komfortně, nebo jí tíkaly biologické hodiny. A nebo kámošky už měly všude kolem. Já to sice tak úplně necítím, ještě to tam nemám jako prošťavněné, jako tím mateřstvím dole, jo, ale tak jako bylo by to blbě, babička už jako se furt něco, jo, matka do mě hučí, vogo, jo, táta se ptá, tchantchýně se taky ptají, jo, už bych měla, já bych měla, splním si společenskou povinnost, ale doopravdy, jako kdybych upřímně to řekla, tak to úplně necítím. No a potom porodíte dítě dvě bez zeptání dítěte jedna, protože budete stejně bezohledný fotr, jako byli předtím, jo, k vám. Pochopeno? Zrada jako hrom. Tak. Teďkom, tenhle ten trojuhelník nechám trojuhelníkem a zeptám se teďkom. První věc, zase začneme od začátku. Vztah může fungovat jenom mezi dvěma lidmi a může fungovat jenom, nebo v té rodině a v tom trojuhelníku, jenom nabíječka mezi dvěma lidmi. Vždycky to bude matka a dítě. Vždycky, jo? Když se dva k sobě přitahují, tak jeden automaticky je matka a druhý je automaticky dítě. Jako teplá a studená, stejně jako... To je jedno. Chci tím říct, tohleto dítě bude tím pádem automaticky dítě, že jo? Šablona. Odkud vezme to dítě šablonu? Jaký prostor mu bude vymezený? Proč přijde tady tohle dítě dvě? Jestliže tohle první dítě přišlo, aby zdokonalilo vlastně vztah mezi tatínkem a maminkou, nebo naplnilo, nebo vyplnilo, nebo obohatilo... Tak myslíte, že tohle dítě přijde kvůli nějakému jinému účelu, takové navíc nebo bez konkrétního zadání? Přesně tak. Přijde jako doplněk anebo jako nějaké zkvalitnění vztahu mezi tatínkem a maminkou. Jo? Mezi tatínkem a maminkou. Zase přijde něco doplnit. Takže když bych tady takhle se takovou... Jo? Znamená, přijde tady doplnit tohleto. Přijde jako doplněk k dokonalosti. Takže hledáme teď trojuhelník, ve kterém se budou realizovat opět jenom ty tři základní role. Tatínek, maminka a dítě. Nic víc. U dítěte dvě víme, že bude dítě. To je jasný. U dítěte jedna my víme, že bude energetická... Maminka. Výborně. Tudíž jaká bude jeho pravomoc a povinnost vůči dítěti jedna? Živitel, ale péče o toho mladšího sourozence. Co musí všechny matky vůči tatínkům dělat? Specifikovat, co potřebujou pro zdroj. Jo? Aby maminka věděla, co, jakou výplatu má donést mamince. Jo? Je nutné jako první lekci, kterou udělíte vlastně staršímu dítěti v péči o mladšího sourozence, jeho naučit, aby dokázalo specifikovat, co to jeho mladší dítě potřebuje?
aby se nebála, až ho potom pustí s kočárkem na procházku, aby to, měla jistotu, že to dítě se bude umět postarat, když tak nějakému náhodnému dospělému říct. Že budete mít jistotu, že s tím kočárkem nevysype, jo, to miminko a tak dál. Že se postará, protože takhle se umí chovat doma. Protože bude umět díky vám znát potřeby toho svého mladšího sourozence. Tudíž, kdo je po narození takovéhohle dítěte, máte 6. nedělí třeba, kdo je první, kdo se od vás má učit cokoliv, co se týče péče? Dítě. Přesně tak. Hlavní energetický zápřah byste měli mít, nebo péči byste měli mít. Tady to je automat, automaticky, protože o mláďata je nutné se postarat, ale to můžete nechat na automatu, že jo? To prostě odbudete povinnost, jo? Převlečete plínky, odnosíte, nakojíte, dobrý. Ale z duchovního hlediska, anebo smyslu tady tohohle trojúhelníku a rodiny, protože toto bude samostatná rodina, na rozdíl od téhleté, jo? Toto byla taky samostatná rodina. To je taky samostatná rodina. Jo? To už je druhá rodina pod jednou střechou. Samostatná. To bude Belmondo, protože dvojrole. To bude Belmondo, protože dvojrole. Tak, možná trojrole, protože ona na začátku, když s tatínkem jenom chodila, tak byla dítě. Když se stala maminkou pro první dítě, tak byla matkou a teď je na roli táta, takže už je trojrole vlastně. Co se stane, když tam bylo dvojčata, trojčata? To je úplně jedno, to je úplně jednoduché, protože i z těch trojčat, dvojčat je pořád jedno první, druhé, třetí. Jo, takže jenom se to stane prostě v krátkém čase, to je celý. Jinak tohle trojúhelník platí. Takže máme maminku a máme tatínka. A opět zařadíme tady ty principy. Může, když tatínek je v práci, není doma. Maminka má doma dvě děti na starost. Já vám nakreslím, jak vypadá chobotnice v křeči. Víte, co to je za systém? Chobotnice v křeči je jedna hlava matka, dvě nožky, jedno starší dítě, jedno mladší. Tohleto dítě, tím, že je mladší, a maminka má mezi nima rovná se, tak to starší se nudí, protože není využívané. Maminka neumí vymyslet zábavu pro starší dítě, protože jí plno péče sebere to mladší a to je zbytečně urychlované ve vývoji. Zbytečně. To dítě nemá čas být dítětem a tohle se strašně nudí. Matka v křeči. Na konci dne udělá huch, zvládla jsem to i dneska. Tudíž ta žena nežije. Ona přežívá. Ale kdyby to zařídila podle toho trojúhelníku, nejprve se postarám o potřeby prvorozeného. Jak to udělat? Představte si, jdete nakupovat a víte, že máte koupit nějakou třeba dobrutku. Máte to jen, to má 8 let, tohle má 6 let. Zeptám se, komu první byste měli kupovat dobrutku? Vždycky tomu, co, jo, ano, tomu staršímu, co má rád ten starší, tak to koupíte. Jo? A potom, až koupíte to, co má rád ten starší, teprve potom vás mají napadat myšlenky, co má rád ten mladší. Tím zachováte věrnost trojúhelníku. Když budete s oběma nakupovat 8 a 6 a ty dětka se budou předhánět, to mi kup, tak vy řeknete, ticho, teď si může přát starší. Až uspokojíme potřeby staršího, pak budeš na řadě ty. Jsi sice hlasitější, ale já s tím trojúhelník. Jinak budu chobotnice v křeči. Nebo to starší vybere a rozdělí. No to by bylo geniální, protože... Podle přání toho nejmladší. Přesně tak. Kdyby tohle dítě řeklo, maminko, já jsem včera byl s malým a slyšel jsem, že si přeje něco. Můžeme to prosím tě koupit? A maminka říká, samozřejmě. To by byl vztah, panečku, mezi sourozenci, co? To by byla ukázka důvěry, že tohle dítě se nebojí před starším něco říct. Že jo? No, to by bylo nádhera, panečku. Takže, o koho se prosím vás stará? Jinak, kdo se stará o maminku při dvou dětech? Od koho má, kdo jí má skákat po krku především? Ne, kolem krku, ne po krku. Jo, to mladší dítě, přesně tak. Podle stavu a zdraví mladšího dítěte má maminka poznat, v jakém stavu má tenhle ten rodinný trojúhelník. To znamená, když tohle dítě bude nemocné, je to lakmusový papírek jakého trojúhelníku? Tady toho, který teď máme na mysli. Jo? Když tohle bude dítě nemocné, znamená to, že tady je něco špatně. Jo? Mezi maminkou a prvorozeným. Nebo možná mezi prvorozeným a mladším. Tohle dítě je jenom lakmusový papírek a odráží na sobě fyzicky něco v nepořádku ve vyšších vrstvách. Jo? To dítě není nikdy nemocné samo o sobě. Že by tak jako si vymyslelo nějakou nemoc, protože nuda. Ale nemoc přichází proto, že... Já tomu říkám, že není nažrané. Jo? Že nedostalo vlastně to, co si přeje. Buď proto, že to zatajuje staršímu sourozenci, nebo starší sourozenec ho pěkně vypálkoval, jo?
utnul mu tipec a basta. Nebo matka zradila, když koupila jednu čokoládu, prosím vás, a řekla, tady máte, rozdělte se. Umíte si představit? Tady máš a rozděl se. Prosím vás, nedělejte tady tuhletu chybu. Nekupujte jednu čokoládu mezi dvě děti. Nekupujte jednu hračku mezi dvě děti. Nekupujte jedno zvíře mezi dvě děti. Není tam žádný výchovný element. Oni se naučí pečovat. Hovnice. Vy to budete chodit venčit. Jo? Nefunguje to. Tamagoči ano. Naštěstí se tomu dají vyndat baterky. Ale živá hračka, prosím vás, ne. Vždycky konkrétně to kupuju tobě na tvoje přání. Konkrétně to kupuju tobě na tvoje přání. Ne, že tady máte pejska a starejte se. Ty budeš v pondělí venčit a ty v úterý. To nebude fungovat. Dříve nebo později venčíte vy a na furt. Jo? Nekupovat jednu věc mezi dvě. Neříkejte dětem, že je máte stejně rády. Protože to dítě, které má pocit, že se snaží a že vám dělá radost, protože upřímně to vnitřně cítí, on to neumí jako tak dobře prodat jako ten mladší. Jo? On je takový více takový, jo, diplomatičtější, on to umí lépe prodat. Ale já mám pocit, že ten mladší je takový, víš, jako takový vychcánek trošičku, jo? A on to prostě, on ti to umí lépe prostě podat, ale já mám pocit, že jsem upřímnější, víš? Ale neumí ti to prostě dobře podat. Když řeknete, mám vás stejně ráda, tak tenhle se přestane snažit a tomu všechno projde. Jo? Vůbec to neříkat. Ne, ježiš, vůbec zakázat dětem takové otázky. Vůbec, jako popřemýšlet, kde se to vůbec v nich jako bere? Jako ta potřeba se ptát, koho máš radši. Co nemají v sobě vyřešeno mezi sebou? Jo? Buď to viděli v nějaké pohádce, jo? Nebo to viděli mezi sourozenci jinde, nebo to řešili třeba teta se strejdou, nebo to děcka řeší ve třídě, nebo něco takového. Já bych určitě zapátral po tom zdroji, protože říct, že jako dospělák na takovou otázku nemůže odpovědět seriózně. To nejde odpovědět. A to je, jak někdo říká, máš radši maminku nebo tatínka? Jako při rozvodech a jak jsou takové ty... No, to je, prosím vás, to je středověk jako hrom. Jo? To je opravdu, to je důsledek středověku. Ne, nějak to prostě politicky uhrat a zjistit ty zdroje. Jo? No. Prostě dospělák na to nezná, když jestli chcete seriózní dospělou odpověď, není na to žádná seriózní. Jo? Lhal bych... Po každou z vás mám rád jinak, ale obě... Otázka, jak ty děti na to budou reagovat, že my už máme začarované myšlení. Pojďme dál. Ta zajímavá dynamika začne. Pochopili jste? Já se zeptám, je možné, aby i v takovémhle trojúhelníku... Ne, jinak se ještě zeptám. Co když je tady tohle dítě nemocné a tohle ne? Ta první trojúhelníka. Výborně. To znamená, jestliže tohle dítě onemocní, je chyba v tomhle trojúhelníku, jo? Protože dítě je na pozici dítěte v tomhle trojúhelníku. Co když maminka onemocní? Tatínek co? Tatínek problém. Tatínek je problém. Myslím, že to chápete velmi dobře. Co když tatínek onemocní? Dítě je problém. Dítě je problém. Myslím, že to chápete geniálně. A když jsou dvě děti a stále... Vždycky je jedno první. Vždycky je jedno první nemocné, které to vždycky roztáčí ten kruh. Když jsou mezi dětma, je velký, obrovský rozdíl věkovej. A ještě každý má jinýho otce. Pokud vyšli z jednoho otvoru. Jo, pokud vznikli na stejném místě, tak je jedno, kdo je otec. Pokud se týče toho rodinného trojúhelníku, jo? Samozřejmě jedno to není úplně potom z jiných důvodů, ale pokud je společná maminka, tak je to úplně jedno. Je tam i 20 let klidně rozdíl může být a je to furt trojúhelník. Jo, furt je ten starší, i kdyby to byl už dneska dospělák a teprve maminka má s jiným chlapem, jo, čerstvě novorozené, tak je to furt starší sourozenec, mladší sourozenec. Bez ohledu, jak máme společnou dělohu, rozumíš, číslo popisné, občanka, hotovo. Marný. Jenom ta společná děloha rozhoduje. Jo, spermie nerozhoduje v těch rodinných trojúhelnících. Respektive za chvilku vám vysvětlím, že rozhoduje, ale není to zase až tak jako kategorické, jako třeba v těhotenské rovnici, to je zásadní. Pochopili jste matku v křeči, chobotnici? Pochopili jste, jak jednoduše rychle vyřešit, když jdete na výlet, jak si uspořádat dvě děti, aby neotravovali? Jak chodit nakupovat s dětma? Jak je chápat v sobě? Jak napravit vztahy? Když budete mít v sobě averzi, protože tohle dítě doneslo pětku, budete naštvané, že ohrožujete tohle dítě. Tatínek zdánlivě vypadá, že není součástí tady tohohle trojúhelníku a taky je to pravda.
Tatínek v tu chvíli otevírá poprvé v životě čtvrtou roli ze tří a my to budeme nazývat, že to je guru. Jo, nebo můžete to nazvat jako Bůh, nebo duchovní záštita, nebo někdo takový, kdo tu rodinu vidí zvenku. Neboli se tomu říká, může to být učitel, lektor, jo? A to je totiž ten okamžik, kdy muž se poprvé v životě dostává k tomu si dořešit rychle tu dětskou roli, protože je puštěný ven, jo? Žena ho nepotřebuje k ničemu jinému, než vydělávat peníze, a on si může konečně plnit svoje dětské sny. Protože tady je o rodinu postaráno. Energeticky je to tady uzavřený celek s dvěma dětma. A muž má právo teďkom se setkávat se svojí dětskou rolí. Jak to nazveme? Představte si, že to je ten okamžik, kdy muž může čelit ten nejhlubší výzvě sám v sobě, neboli seberealizaci. Asi to guru to vyjadřuje úplně nejlíp. Jo, to znamená, sám se sobě stává jako kdyby takovým poutníkem. To bude asi taky takové, jo? Poutník. Poutník, který zažívá dobrodružství, které už se snad ani nedají popsat, nedají se sdělit doma. Ani se to moc nedá vyfotit. Je to prostě o jeho hledání vlastně vnitřní duchovnosti neboli vztahu k Bohu. Protože doma má ženu a děti, je k ním vázaný, nemůže si dovolit až tak úplně blbnout, protože musí vydělat peníze. Tudíž je to záštita toho, že nebude blbnout příliš a může si jít zpracovávat to, na co neměl čas předtím. A může to fungovat, když s tou rodinou nežije? Jasně, že jo. To všechno funguje, jo. Ale teď se podívejte na tu srandu, protože samozřejmě teď dochází na to, to se budete smát, to vás bude bavit. Máme dítě jedna, dítě dvě, zařadíme tam dítě tři a já se teďkom zeptám, začneme od začátku. Kdo rozhoduje o příchodu dítěte tři? Dítě dvě, výborně. Když se nezeptal ten rodič, dítěte dvě, kdo se měl ptát dítěte dvě? Výborně, výborně. Takže, jestliže pocházíte ze tří sourozenců a jste třetí, tak jste vlastně na zodpovědnosti nejstaršího sourozence. Proč? Je to váš hlavní otec energetický. Váš prostřední sourozenec, ať je živý nebo mrtvý, je tam potrat nebo ne. Pokud tlouklo srdíčko, je to váš soupočetec. A basta. Šup a šup. Asi jste poznali, že tady se skrývají dva neznámí tvorové, kterým se říká táta a máma. Táta už je natrénovaný poutník. Ten už tam je zkušený. Ten už to předkopal, rozumíte tu šablonu na poutníky, že jo? A teď se chci dostat k tomu, že už konečně můžete do mateřského důchodu. Juchu, ale musíte porodit tři děcka. Nebo potratit. A nebo potratit, jo? Prostě tři srdíčka musí vaše děloha stvořit, ať žijící nebo nežijící, a máte nárok na mateřský důchod. Neboli poutník. A já se zeptám, umíte si představit rozdíl mezi poutníkem ženou a poutníkem mužem? Poutník muž zapomíná na vše. Poutník muž zapomíná na vše. Je hlavou jinde. Je takový infantilnější, že jo? Takový hravější, že jo? Takový motorkářčejší, že jo? Takový víc do lega, jako kdyby. Chytá takové ty svoje maníry, že jo, jako milenky a tak. Však jsem poutník, nemůžu. Dobře. Poutník žena, jak se chová? Co by to bylo tak charakteristické, aby to bylo svobodná žena? Vědma. Yoga. Ženské kruhy. Takže zase něco seriózního hrozně, že? Jak kdyby ty ženské nemohly mít milence taky, je? V mateřském důchodu. Samozřejmě, jde tam o tu ženskou zábavu a já říkám podporování ženské magie v ženě. Jo, takže počínaje bylinkama, přijetím ženství, lunární cykly, cyklická žena, čarodějnice, předávání zkušeností vlastně jiným a cizím dětem nebo lidem a ženám, rozvíjení ženského potenciálu, toto všechno.
možná z uročení vlastně zkušeností z třinásobného mateřství. Možná přednášení, lektorování, možná nějaké rukodělné kurzy a já nevím, co všechno. Prostě ta seberealizace právě takovým tím všeobecně prospěšným způsobem. U muže to pojďme předpokládat taky, přátelé. Nemusí to být jenom ta motorka a takové to blbnutí nevyskotačeného srnce. Jo. Dovolme těm chlapům, aby opravdu už konečně chytli ty koule a byli to opravdu mudrcové. Dovolme, aby to byli opravdu lektoři. Něco jako Ščotka teď stojí před vámi. Bude to někdo, kdo opravdu je si jistý, že doma teďkom doma běží rodinný kruh, protože je tam skvělá matka. Já vím, že tam máme 3 děti. Jo, matka si tam vaří sirupy. Jo, matka si tam kávičkuje s kámoškama a tatínek mezi tím reprezentuje. A je v klidu, protože, rozumíte, já se nemusím zpovídat, co tady dělám. Důležité, že přivezu domů, chápete? Celé blbosti. Tak. Takže teď si to představte. A teď začne taková ta skutečná paráda, protože jestliže existuje už nějaký duchovní rozměr rodiny, protože ten klasický přízemní rozměr rodiny stačí tak akorát na to existenční zajištění a na to každodenní doplňování do ledničky, ale to nikoho nebude dlouho bavit, že jo? Chtělo by to něco jako zeptat se toho muže, jako kam tu rodinu vlastně chceš posouvat, kam nás vedeš? Jako co si představuješ s naší rodinou tak za 10 let třeba? Chtěli byste to vědět? Dodalo by vám to klidu třeba? Rozvahy? Uměli byste si lépe rozložit síly třeba a trpělivost? Kdybyste věděli, co ten muž s váma zamýšlí a s rodinou? Třeba jakou budoucnost si představuje pro vaše děti? Jo? Nemusí to být jako striktně, ale aspoň rámcově, že, jo? Že by se, mě by se líbilo, kdybych jednou synovi mohl předat svoji židli. To by bylo super. Tak super. Prostě najednou vidíte, že ten muž opravdu tam v té rodině chce zůstat. Na 10 let dopředu máte klid, že jo? A můžete si úplně jinak rozložit síly svoje. To by bylo báječné. Myslíte, že taková žena by taky mohla existovat? Ta, která ví, že v té rodině chce zůstat jako aktivní ženou, matkou, babičkou, vědmou, čarodějkou? Že jo? No prvorozenému by se to moc líbilo, jo, v takovéhle konstelaci. A tady, prosím vás, se zeptám na ty nejdůležitější věci a teď poslouchejte prvorození obzvlášť. Protože existuje vlastně nějaké takzvané zvědomění si své životní cesty a představte si, že prvorození lidé přinášejí vždycky ve svém potenciálu dovnitř, přinášejí to, čím se táta má do budoucna zabývat, až jednou bude mít svobodu. Zeptám se takhle, měli jste to štěstí nebo máte, že váš otec se zajímá o podobné věci, které zajímají vás, prvorození. A zeptám se, potěšilo by vás to, kdyby táta už byl konečně rozumný a zajímal se o něco, co je podobné vám? Zůstalo by to najednou v rodině, doma? Pod střechou? Že by ten táta byl věrný tomu, jo, co si tam vychoval? A nedělal ty blbosti? Nemusel by infantilnět, nemusel by být Parkinsona, ani Alzheimera a nemusel by mít prostatu? Výborně. Takže prvorození, kromě všech složitostí, které už jsem vyjmenoval, máte nejsložitější úkol v tom, nebude to samozřejmě od malička hned, ale prvorození to mají nejsložitější, že tátovi dělají směrníka. Až jednou bude schopen tu rodinu jako opouštět na svobodno, tak by bylo úplně skvěle, aby táta nemusel se plácat ve zkoušení různých věcí, které ho budou bavit, ale naopak už od puberty tě sleduju, o co se zajímáš, ty člověče, to vypadá zajímavě, ta grafika, víš, tam ty věci, které tě zajímají a to duchovno a ty člověče, řekni mi ty o tom něco, mě to jako docela, ty víš, teď mě to začalo bavit, jsem viděl nějaký pořad televizi a ty o tom víš, a, jo, celý život jsem tě považoval za blázna a ty, jako to asi dává smysl trošku, no nepotěšilo by vás to prvorození, že byste mu najednou všechno, no mají tady fleška, jo, nahátačko, všechno, co vím, ti dám. A klidně začnu od nuly. Že jo? Bezva. To je váš svatý úkol prvorozených. Táto, pojď a zajímej se o to, co zajímá mě. Jenomže táta je mezek. A teď poslouchejte vy všichni druhorození. Táta je mezek mezkovitý a protože si dělá, co chce, takzvané cochcárny, tak v tu chvíli se tady najde pravý soudce nakopávač, provokatér táty a říká: Tati,
Ty nevidíš toho prvorozeného, jak ti celý život ukazuje, kterou cestou se máš dát? Nechceš se už tak trošku o to zajímat? A máme tady nakopávače. No podívejte se, jak je o toho tátu postaráno. Může si tedy ten táta dělat, co chce, až bude propuštěn? Nemůže. Je chycen ještě do větší pasti, než si myslí. Odsaď ho jistí prvorozený. A když druhou dubku bude držet jako přilepenou kanagonem, tak ho nakopne druhorozený. Proto se říká, nelze vysvětlit vztah mezi tatínkem a druhorozeným člověkem. Je to nevysvětlitelný vztah, ve kterém je něco nadčasového. Druhorození? Tak, mám pravdu? Vy a váš tatínek? Nebo ten, kdo vás vychovával jako tatínek? Něco? Protože tenhle to bere strašně vážně ve vztahu k otci. Ale vy máte takovou zvláštní vazbu, kdy víte, kdy máte dělat srandu a kdy máte být vážní. Jo, jako kdybyste měli takový regulátor na tátu. Kejklíř? Dobře. Kejklíř to může být, jo? Takže druhorozený člověk má politickou zodpovědnost, aby táta neustrnul na vavřínech. Jestliže táta chytil Parkinsona, jestliže táta má prostatické problémy, je to problém druhorozeného člověka. Jo? Zodpovídáte za to. Ne, to vidím úplně doma. Jo? Protože neuměli jste najít nástroj, jak tátu donutit, aby se zabýval tím, co mu celý život ukazuje prvorozený. Co když ten prvorozený umřel? No, dívejte, když je mrtvé dítě, tak je to jako žolík... Ne, žolík v kartách se hodí do jakékoliv postupky, souhlasíte? Tudíž cokoliv ten táta si myslel o to, co si táta vymyslel o tom... Jak to říct? Co by potenciálně to dítě dělalo dneska, kdyby mělo tolik, kolik by mělo, jako kdyby žilo? Žolík v kartách. Může si vymyslet cokoliv ten táta, ale musí to být ve jménu a důstojném odkazu tomu mrtvému prvorozenému. I kdyby to byl potrat. Se srdíčkem. To je to komplikované, protože tady hodně stojí to vysvětlení na, jak si ty lidi umí třeba nabudit fantazii, jestli vůbec s fantazií umí pracovat, jestli jsou čestní, jestli mají morálku v sobě, jestli mají nějaké hrdinské představy, jestli mají dobré vzory v životě. Bavíme se o tatínkovi. Tohle dítě mu umře, které vlastně, kdyby třeba umře mu, já nevím, v 5 letech, ve 4 letech, tudíž se nedočkal vlastně ten táta toho, o co se to dítě jednou zajímalo a v čem se specifikovalo v pubertě, od puberty dál. Tudíž se stává vlastně žolíkem a ten táta si může domyslet ve fantazii, čím by se asi zabývalo to dítě, kdyby žilo. A tomu odkazu musí být věrný. K tomu ho nakopává druhorozený, který někdy si přebírá i tu roli připomínače. A když tak chybí to druhorozený? Malý moment. Je to srozumitelné tohleto? Tohleto vysvětlení? Takže... A jste která? Prvorozená? Super. Tak ten táta v té době měl na toho syn nebo dcera? Syn. Toho syna měl nějak nacítěného v sobě. Jestli s ním měl vztah nebo ne, tak tudíž vlastně by měl být pravdivý k sobě, jaký doopravdy vztah k němu měl, k tomu prvorozenému. Případně k tomu, co ta smrt v jeho životě způsobila. V jeho životě. To my nemůžeme vědět a ani nemá cenu se ho na to ptát. Ale jeho zodpovědností je, aby byl věrný svému synovi, který umřel, a tomu, co by si byl schopen představit, kdyby tohle dítě žilo a čím by se zabývalo. To není třeba zjišťovat. Vy máte povinnost vlastně tomu tátovi připomínat, že máte sourozence. A to, ten sourozenec prostě, táto, nedělej blbosti. Jak by se na tebe díval tenhle syn, kdyby tě kopíroval a jednou po tobě převzal štafetu? To je tvůj dědic, chápeš? Prvorozený. Takže v uvozovkách nedělej ostudu. Nebo naopak. Jsem pyšná na tebe, protože takhle by určitě byl na tebe brácha pyšný, kdyby žil. Je to srozumitelné? No to jediné asi jediné poslední, co jste řekl. Je to o práci s fantazií. Jo? A právě proto to říkám na závěr naší přednášky, protože toto je nejsložitější na chápání, protože to už
předpokládá, že už v tom životě si umíte hrát a umíte, jo, si představovat různé věci. Protože to je o morálce, to už je o cti, to už je o, to už je skoro až o založení rodového erbu, nebo rodové kroniky, nebo já nevím, vlajky, jo? Zástavy rodu. Jo, ve smyslu tatínka, který vlastně buduje pověst rodiny. Věřím tomu, že pokud ten tatínek zvážnil díky třeba té smrti sourozence, zvážnil a vzal život vlastně zodpovědněji, dejme tomu, tak se mohlo stát, že už nepodceňuje v životě nic. A tudíž jeho příjmení vám, jako jeho dětem, otvírá dveře všude tam, kde jiným zůstávají zavřené. Nemluvím složitě? Je to srozumitelné? Jestliže ten tatínek je čestný muž a je ve společnosti oblíbený, tak potom je přece nádherné říkat, že patříte do jeho rodiny. Dobře. Ještě jednou to řeknu. Kdyby ten tatínek byl čestný muž a věrný odkazu svých dětí, mrtvých odkazů, jo, tak by se stalo to, že by to byl čestný muž, který pro vás, ostatní, co jste zbyli, ve jménu toho mrtvého prvorozeného, vám přece o to víc a líp a přesněji bude dělat vlastně čest. A vám se o to líp bude říkat, že patříte jako příjmením k němu, k tomu tatínkovi. Až jednou řeknete, že jste Nováková a ty jsi od starého Nováka dcera? Mhm, tak pojď holčičko, vy ostatní počkejte, ty pojď. Jo? Říká se tomu protekce. Protože jsem dcera svého otce, který je čestný, který je prostě, jo, známý třeba, nebo oblíbený, nebo fachman a tak dále. Tohle bych považoval za čest, jo, kdybych uvozovka, já nepřivolávám nic ani to, a kdyby mi umřelo v 5 letech dítě, předpokládám, že bych se asi takhle zachoval. Jo? Že bych jako v té serióznosti tohodle, ale to je, soudím podle sebe, jo? To je jenom domněnkování. Asi bych to nechtěl zažít nikdy, takovou situaci. Tak. Srozumitelnější teďkom? Jestliže ten tatínek zůstal sám, tak jeho život znamená: tati, já bych ti ráda připomněla, že patříš k nám, i když s náma už nejsi. Nebo on se odstěhoval a rozvedl? On se vrátil, už je starý a teď pro mě teprve začal fungovat. Super. Tak vy jste v tom případě ten spojovatel mezi vlastně jeho minulostí a současností. Vy jste ten, kdo to propojí, jo? Mezi těma naštvanýma ostatníma členama rodiny a já nevím, co se tam všechno mohlo stát. Ale vy jste ten, kdo tomu tátovi jako první vždycky bude dávat šanci. Jo? A můžete spacifikovat a obhajovu vlastně udělat, jo, s tím tatínkem, že si ho vezmete pod svoje křídla a řeknete, tak vedu vám tady do rodinného kruhu k posouzení tátu a já bych mu dala teda šanci. Jako, tak jako stalo se, no, tak už jsme velcí a co jsme si, to jsme si, ne? Tak jako se zpamatujte a pojďte si všichni teďkom dát pivečko. Jo? Takže toto je vaše úloha jako druhorozeného nakopávače. Jak říkám, ten vztah je nevysvětlitelný. Jo? Z mechanického hlediska. Tak. Jenomže co ta maminka teďkom? Otočíme ještě o jednu stránku dál. Vyfoť to. A teďkom půjdeme, ještě to zkomplikujeme trošku. Tatínek, maminka, jednička, dvojka, trojka. Před chviličkou jsme hodnotili tatínka a jeho smysl života. Teď si vezmeme maminku na paška, protože už má 3 děti a je v maminkovském důchodu a my potřebujeme vědět, čím konkrétně se ta maminka má zabývat, aby to bylo pro tu rodinu prospěšné. To znamená, tohle dítě už je využité pro tatínkovo směrování. Tam už je to marné. Ale D2 říká, maminko, směřuj se tady někam. Takže D2 v tomhletom trojuhelníku je nakopávač. Ale v tomhletom trojuhelníku je směrník. Takže pro tatínka je to nakopávač, ale pro maminku je druhé dítě směrník. Takže maminka by měla velmi dbát o to, o co se zajímá druhé dítě. Byť by to byl potrat. Opět jsme u prvku fantazie. Jo? Bavíme se o potratu se srdíčkem. Takže to, o co se zajímá druhorozené dítě, je smyslem života do budoucna pro maminku a ta oblast kolem toho. Asi kdo je tady druhorozený?
A chtěli byste, aby maminka se zabývala tím, co vás baví? Pomohli byste jí v tom? Hned? Bez váhání? A kdyby se, nedej bože, ještě o to zajímal tatínek? To by bylo úplně mazec, co? To by bylo úplně podle vašeho splněného přání. A kdo je nakopávač pro maminku? Výborně. Mami. Takže kdo je tady třetirozený? Takže víte, co je váš základní úkol? Pro tatínka nic. S tatínkem nemáte vůbec nic společného. Fyzického tatínka vy nepotkáte v životě. Tohle to je váš energetický tatínek a nejdůležitější osoba v životě. To je váš živitel a chystač svačinek. A vy jste lakmusový papírek a největší radost vaší celé rodiny, protože jste Benjamínek. Tudíž děláte radost všem. Do budoucna, až budete mít trošku půdu pod nohama, tak jste nakopávač maminky. Podle čeho? Podle toho, mami, o co se zajímá můj druhorozený sourozenec. Můžu se zeptat, a to je asi od věci, ale když ten druhorozený prudí toho prvorozený, toho třetího, tak já vlastně jako matka, jakože fyzická, tam, ano, do toho nemám vůbec právo. Nemáte právo zasahovat. Ne. Do toho může zasahovat jenom tenhle a vy můžete být politik, co si tady spacifikuje nejstaršího, ať si udělá pořádek ve svojí rodině. Podstatné je, prosím vás, aby ty děti třeba takový systém věděli. Jo? Klidně jim to nakazí. Já mám, prosím vás, doma 7letou dceru, která podle toho frčí každý den. Jo? A je úplně, ona přesně mi ukazuje, tati, tady v tomhle děláš chybu, podle trojuhelníku to neděláš dobře. A můj 10letý syn, jo, taky říká, tati, víš, já jsem teď ve škole řešil nějakou situaci, víš, a mě ty trojuhelníky hrozně pomohly, že jsem věděl, kde se mám postavit. A říkám, tak tohle, to je už úplný mazec, jako jestli tohle už pomáhá mým dětem ve škole, tak já smekám opravdu za ten nápad tady na ty trojuhelníky, protože toto je geniální. A jestli to je pochopitelné pro ty prcky, buď je to tím, že jsou opravdu moji učitelé a jsou víc než já, což je samozřejmě jako pravda, to je jasný. A nebo je to tak geniálně přijatelné pro každého, že to chápe hned. Podstatné je, přátelé, my s ženou máme vlastně ve skutečnosti 4 srdíčka a podstatné je, že jedno z nich nežije. Jo, opravdu potrat. Samovolný. A je krásné, když jsme začali vlastně zapojovat právě to mrtvé dítě do toho našeho rodinného trojuhelníku, tady toho systému, tak okamžitě se vlastně ta malá chytla, ta nejmladší, ten náš Benjamínek, a říkáme jí Petra. Okamžitě jí našla jméno, my víme, že dneska Petra má 19 let a každý večer s náma večeří. Je s náma, nebudu vám, neumím to ani slovama popsat, jak se změnila energetika naší rodiny. Jo, jak to najednou, něco se stalo a je to úplně uvolněné, je to úplně flow, úplně to teče a nikdo se toho nemusí jako kdyby chytat to, jako to generovat. Jo? Generuje se to samo jenom tím, že jsme přiznali toho mrtvého sourozence, což nám tehda nedocházelo, že je to důležité. Ne, že bychom se za to styděli, my jsme to nepovažovali za důležité, že to nějak může ovlivňovat něco. Jenomže tlouklo srdíčko v té děloze a to je ten průser. Jestliže tluče srdíčko v děloze, znamená, že už tam je život. A když ten život nedostane šanci se narodit, no tak tam něco zbyde po tom životě, že jo, v té děloze. Tudíž ten, kdo tam přijde další a ta děloha není vyčištěna, ani fyzicky, dejme tomu, nebo energeticky, no tak ten někdo tam přijde asi uklidit nejprve, že jo, aby do toho hotelu se mohl nastěhovat. A jestliže to neudělá v děloze, no tak to bude dělat celý život všude, kde se to bude tvářit jako děloha. A první děloha je domácnost, že jo, nebo pokojíček. Nebo třída, nebo kamarádi, nebo trénink. A všude tam se bude chovat jako Viktor Čistič. Otázkou je, jestli to je pravý úkol toho člověka. Nebo jestli to není jenom zbytek povinností vlastně po tom, co tady měl. Nebo co jsme my už jako rodiče měli udělat dříve, než jsme počali takovéhohle tvorečka. Že jsme měli nejprve uklidit dělohu a potom teprve počít. Tož, středověk, chápete, středověk. Učíme se blbosti a nesmysly ve škole, které nikdy v životě nebudeme potřebovat, místo takovýchhle věcí. Vztah k tělu, vztah k rodině. Tak. Výborně. Takže
Hledáme příčinu problému mezi prvním a třetím. Tady tenhle problém je. Když bude mít ten problém nějakou konkrétní podobu, tak mi tu konkrétní podobu, představte si, jednoduchá věc. Ne. Podrž mi to, prosím tě. Děkuji. Vezmeme teď tady tuhletu, jo? Tenhle ten problém. A kam ho mám teď dát? Kde je ještě nějaké dítě s tátou? Je tady v té konstelaci někde ještě dítě s tátou? Prosím vás, první je tady. Jo? Žeš, mám kutky. Tak. Dítě s tátou je tady. Jo, tady mám. To je, ale prosím vás, ještě pořád ten, to je pořád ještě ten důsledek. To ještě není příčina. Protože já pořád vezmu, já musím až do prvotní příčiny, vezmu to a první dítě a táta je tady. Jo? Takže když má problém třetí s prvním, je problém první s tátou. Tam je někde zasekaný pes. A teď, když je to proti těm fyzikálním zákonům, co když se dočkáme toho, že tenhle ten člověk má nevyřešenou, že se stydí za tátu, kvůli něčemu. Ale když se zeptáte, ty se stydíš jako za tátu? Ty bys jako, když vidím, že tenhle člověk vlastně na tebe útočí, tak je to otevřený souboj toho, co ty nosíš v sobě vevnitř, co bys nejradši tátovi udělal. Jenom nesmíš. Proto se ti vlastně tvoje dítě se ti, nebo pardon, tvoje matka energetická se ti mstí. Tady. Znamená to to, kdo vytváří povědomí o tatínkovi v rodině, když on je v práci. Takže můžeme sledovat, že příčina toho, že něco není v pořádku na tomhle vztahu, je to, jak maminka mluví o tatínkovi, když tatínek není doma. Jak se maminka k němu chová, když tatínek je doma? Uznává ho jako, vidí to dítě, že maminka se chová jako opravdu ke králi, k autoritě, k legendě, je na něho pyšná? No tak proč by to dítě to neskopírovalo? Proč by to neudělalo stejně? Když dítě se chová jako soudce svojí matky, proč by tahle ta matka pro jistotu neodsoudila svoje dítě? Když už se jednou mstí, no tak jako se přidám do stáda, že jo, vyloučíme tě ze smečky, otče. Protože matka by mi jinak nedala najíst. Tak. Vy jako kdo? Jako matka? Jako tahle ta, jo? No jasně, že jo. Jednoduše. Jako tady tihleti se mlátí mezi sebou a vy to potřebujete jako žena řešit. Vy víte, že první věc, která je nutná napravit, je tady tenhle vztah přehodnotit, jestli tady není problém náhodou. Jak to, že tahle ta matka se na to dívá a nic s tím nedělá? Jak to, že tahle ta matka stojí opodál, když tihleti dva se mlátí? Odkud to dítě vlastně bere energii na to, aby toho tátu vlastně jako kdyby, jo, persekuovalo, trestalo. Jak to, že ta matka není stoprocentním zdrojem energie? Odkud to dítě bere? Co když má spolužáky, kamarádky? Co když má tablet? A tam všechno bere. Ty svoje chytračiny. Možná vás poslouchá. Vás všechny? Vždycky jde o tohleto, vždycky. Tím to vždycky všechno začalo. A jak říkám, jestliže ten muž ve vaší domácnosti jako není ten biologický táta a je tam náhradní táta a je tam dostatečně dlouho na to, aby děti už si k němu udělali postoj, je to tak? Tak je jasné, že se podle téhleté kvality bude řídit zbytek energie. Když tady nebude atomová energie, která by se potom rozdělila takhle, jo? To znamená, když tyhle ty děti dohromady potřebují třeba 150 dílků energie a tady se těch 150 nevygeneruje, tak někde někdo musí krást, aby to fungovalo. Tohle to dítě potřebuje 100, tohle potřebuje 30 a tohle 20 dílků energie. Tudíž je jasné, že na mamince bude ležet zátěž 150, že jo? A protože maminka taky je normální člověk, co i pro sebe trošku potřebuje, tak na táto vyleží zátěž 180. Jo? Když táta donese 180 domů, tak maminka si z toho 30 nechá pro sebe a zbytek pošle dál. Ten si z toho nechá 100, protože je v pubertě a potřebuje jíst a pít a potřebuje se hádat a potřebuje se vyhraňovat. 100 si nechá pro sebe a 50 pošle dál.
Ten si z 50 nechá pro sebe, 30 a 20 pošle dál a to je přesně, kolik každý potřebuje. Jo? Bezvadné. Tenhle ten se domáhá, protože ty si bereš moc. On to vidí. Proto já na tebe útočím. Jo? Ty se nechováš podle mých představ. Za jakých okolností bych byl schopen... Ty málo prostě posíláš domů. Tudíž ti já nemám co dávat. Tudíž dělej něco se sebou, táto. Je to přesně to, že tohle dítě, já nevím, jestli se už tihle ti dva mají rádi nebo ne. Prvorozené dítě a náhradní táta. Jo? Tak tam pravděpodobně dochází, podíval bych se na to, jak vy se na to koukáte. Říkáte, jak to říct? Syn nebo dcera? Úplně konkrétně. Dcera, která dle mě špatně vychovává své děti. Tomu nerozumím. Já mám dceru, která už má... A co vy s ní máte společného v její rodině? Ona bydlí u nás. No co? No a co? To je úplně cizí rodina. No ale ten mladší, teda respektive ten nejmladší, je proti ní útočný a předhazují, že takhle... S tím nemáte vy nic společného. Tam nemáte právo zasahovat do toho vůbec. Já vám rozumím. No. Samozřejmě jako normálně. Ne. Teď už může to špatně, ale prostě jak ho nějak jako přesvědčit, aby... Musí jít z vašeho území, protože pro vás to není, nedělá vám to dobře. Musíš prostě vypadnout, chápeš? I když si samoživitelka, já nesnesu, abyste se tady takhle chovali na mém území. To je moje děloha tady, vy jste úplně nejblíž, kde mu můžete být, totiž půjď tu bude po mém a já budu spokojená s váma, jinak tu nemáte co dělat. To je to, co vám to má ukázat. To znamená obhájit si svoji dělohu. Já tomu jako rozumím, teoreticky to vím, ale prakticky... No a kam to chcete zahnat? Až ze zdravotních komplikací? Jedná se o to, že neumíte pracovat se vztekem a chráněním si svého území. Vy s touhle rodinou už nemáte nic společného, to je vaše dcera je dospělá. Už je sama matka, vy jste dvě matky, vy už nejste matka dcera. Nemáte právo jí říkat dcero, protože ona sama už je matka. Jo, už nemáte právo jí říkat křestním jménem, dokud jí nenabídnete, aby i ona vám říkala křestním jménem. Ona vám nesmí říkat mami, když už sama je matka, pochopte. Po 18. roce nemáme právo, jo, se vymlouvat na dětství. V momentě, kdy porodíte dítě, už nemáte právo svojí matce říkat matko, protože sami jste matky. Protože když budete mamce říkat mami a přijdete se svýma dětma v neděli na oběd a oni ty děti uvidí, jak říkáte svojí matce matko a oni jí říkají, musíme babičko, teď ty říkáš matko, my tobě říkáme matko, tak ty děcka mají v tom úplně maglajs, chaos, úplně, že neví, kdo vlastně je kdo a oni si z toho udělají nějaký patvar. Jo? A v tu chvíli se stane to, že když správně si máte tykat, protože jste kolegyně na stejné úrovni, už jste dvě matky. Vy nemáte právo k ní vztahovat žádné očekávání jako k dceři, nemáte právo jí radit do života, nemáte mít právo očekávat, aby se chovali tak, jak aby vám by to vyhovalo. Ano, máte právo to dělat, když vám neohrožují dělohu. A vaše domácnost a váš dům je vaše děloha. A vy máte povinnost si ten dům chránit, aby tam platili vaše pravidla. Jestliže na to nemáte, má tam být nějaký lovec, chlap, který těm dělá, vyfacká to a pošle na dešť. Jestliže tam nemáte chlapa, který by ty děcka umravnil a vyhnal je pryč, tak je jasné, že ten chlap se ve vás musí někde probudit. Ale on se nechce probudit, proto máte zdravotní komplikace a jediný způsob je, jak je dostat pryč, je vzbudit v sobě toho chlapa, tudíž agresivitu. Tudíž stát se nekompromisní, anebo se obětovat, ale bude to ta nejhorší sebeoběť ze sebelítosti, protože nejste schopná probudit v sobě žár. Jo, vztek. Protože co ještě po těch rokách po mně chceš? Abych ti dávala zázemí? Neumíš se o sebe postarat? Je ti 18? Zaplať si terapeuta. Dala jsem ti 18 let života, živila tě? Dovedla jsem tě do dospělosti? Mazej. Hotovo. To je nekompromis, chápeš? Běž si za svým tátou. To je jedno. Říkej mu tati, místo Zdenku. Tohle se musí stát. Pochopte, to, a to není váš problém, protože tenhle průser se táhne už roky. Ne, generace. Jo? To je ten problém. Protože vy jste důsledky svých rodů. Obě dvě. I vy, i vaše dcera. Jste jenom prostě maňásci v cizí hře. Jste jenom tajtrlíci, vlastně, co hrajou cizí hru. Já
Tak ještě tam byly vlastně vaše mamy, moje. Počkáte, jako u vaší mamky bydlíte vy jako dcera? A ještě jí. A vy jí říkáte mami? U vás bydlí ještě ve vaši, na vašem patře bydlí dcera, jo, v jednom pokojíčku s dětma? Ne, přízemí moje máma. Ano. Kterou a jejími dětmi a mě jako s babičkou v jednom bytě. Moje máma a dcera dole. Její máma a její dcera bydlí spolu. Babička s babičkou bydlí. To je úplně, já tam furt kde tam jsou ty koule? Tam není žádný chlap nikde? Ne, já se bavím o koulích. Já to myslím, znám jako mám já se tomu bráním, ale... Já to jsem tak asi svou nějaký muž tam bydlí. Dívejte. Stoličky táta. No. Já mám jednoho kamaráda, on pracoval armádě. Měl přístup k jednomu takovému tajnému skladu. Mělo to napsáno C4. Já bych to tam hodil. To nemá řešení. Toto je rodové prokletí, jak vyšitat. Vy jste adept na zítřejší těhotenskou rovnici par excellence. To je nutné ukončit tohleto. Děvče zlatý, toto je jako tam nepomůže ani vaše oběť, když umřete pro ten rodový. Jo, tam to nenažere toho rodového ďábla, toho démona, to nenažere ta vaše smrt a to obětování těch ženských orgánů. To nepomůže. To je úplně zbytečná oběť. Protože jestli to máte takhle zašmodrchané a jde to přes ty rodové linie ženské a teď se vám tam narodil vnuk, víte, co to s tím vnukem udělá tahle energie? Neptejte se radši. Neptejte se. Ty vole, dobrý. Je tam už nějaký aspoň štír v té vaší rodině? Aby vám... A kdo je štírem? Druhý syn. Váš druhý syn. Ano. A ten s váma nebyl naštěstí. To není sranda. To je na konzultaci, to nemá cenu rozebírat. Jo? To je na veřejné. Toto je průser, to je středověk, jak vyšitý. To je upalování čarodějnic, to je prostě zrada na všech úrovních. Tam není nic v pořádku pravděpodobně v tom systému. Tam je přežívání v pořádku akorát. To znamená válečný režim a zhasínej po 8 hodině světla, aby letadlo nepoznali, kde mají bombardovat. Takže atomový kryt, dole ve sklepě, neboli vinárna. To se radši ani neptejte. Já vás teda pozvu na samostatnou přednášku. My tady asi rozjedeme s Libor. Můžeme tady rozjet nějaký... Jo? Rozjedeme tady speciální ten cyklus, co teď dělám v Ostravě, o těch znameních. Jo? Dobře, ale ten... Jo, udělám to tady. Dobře, tak to uděláme tady. Já vám to řeknu. A ten syn je narozený teda na které pozici? Je druhorozený. To je ta dcera, jo? Prvorozená. Tenhle ten přišel vám odstřihnout všem koule, jo? Ty umělé koule. Ale musí to nejprve sám zažít na vlastní kůži všechny ty průsery těch čarodějnic, co tam máte. Četli jste ten můj článek o čarodějnicích? Já mám na svém, jestli se podívejte na můj webík, mám tam článek, jak se stala čarodějnicí. To si přečtěte, to je přesně pro vás. Jo? Štír způsobuje konec prokletí. Ale nejprve to musí na sebe nasát ten průser, aby věděl, jako s čím má bojovat. Kolik má roku teďkom? To je ještě mladý. Pak musí s tím průserem odejít. Viděli jste třeba Zelenou míli film? Jak ten John Coffey, jak to nasál do sebe a pak to vyfouklo do toho vzduchu? To je přesně štír. To je přesně ukázka štíra. Nebo Konstantina. Viděli jste Konstantin film? To je taky štír princip. Jo? To znamená, on to nasaje do sebe. Teď s tím jde vlastně po všech terapeutech, aby se s tím popasoval, aby tomu se naučil rozumět. Projde si obrovským přerodem, něco jako Gandalf bílý, Gandalf šedý, jo, utká se s démonem rodu a vrátí se očištěný bílý jako posel, aby tu rodinu už jako vyčištěnou vlastně pryč z toho z baráku. V tom baráku bude problém. Jo? Tam v těch zdech to je nasáklé všude. Takže ani to neprodávajte, ten rovno ho zbořte. Protože ten dům, kdokoliv se do něho nastěhuje, tak to na něho spadne.
Jo, hledat opravdu exorcistu, jo, opravdu to vymítit, opravdu všecko to jako popálit, možná šalvě, já nevím co všim. Prostě vykouřit to tam celé. Tohle bude ořech. Ale není to neřešitelné. Štír to nebude mít jednoduché, ale bude to hodno štír. Tohle bude... Jo. Zkušeného průvodce to bude chtít. Boto se bude ze všech stran valit a bude se pokoušet to zuby nechty udržet, to prokletí. Ty bláho. No, Konstantin, přesně. Ať do zrcadla vám to vleze potom. No, panečku, tak na samostatnou konzultaci potom pobavíme se o tom, jak z toho ven. Ideální by bylo, kdyby s tím štírem, to by bylo super. A nebo ne? Prostě někde začít. Přátelé, takže máme za sebou dramatickou tečku. Já vám děkuju, že jste jako se tady takhle otevřeli. Děkuju za upřímnost. S váma, s kým se uvidím zítra? Kolik vás tu je? Ježiš, tolik vás? To je nádhera. Tak to se moc na vás těším. A jestli tohle to vám přijde jakože srozumitelné, tak těhotenská rovnice je báječná. Jo. To vás bude moc bavit. Těhotenská rovnice je víc přesnější než tady tohleto. Takže tak. Ježíš, mě je s váma tak dobře, že se mi vůbec nechce říkat s Bohem. Tak moc vám děkuju za dnešek a já nějak tuším, že s Liborem rozjedeme nějakou spolupráci pravidelnou. Já doufám, že nás tady Libor bude dále hostit tak krásně jako dneska. A mám přání, abychom se tady zase sešli. Nejenom zítra, ale jestli vás zajímá tady tenhle ten směr pohledu na život, tak moc rád vám předám všechno, co vím. Kdybyste potřebovali, sejdeme se třeba na těhotenské rovnici na diskuzním fóru. Těhotenská rovnice v praxi na Facebooku. Pardon? Co chlapi? Každý máme těhotenskou rovnici. Každý, kdo prošel dělohou, tak má těhotenskou rovnici. A nebo na naší psychosomatické skupině. Tam můžeme pokračovat. Takže vás zvu tímto. Přátelé, mějte se krásně, byl mi s váma úžasně. Děkuju. Děkuju moc.